Čau lidi, já vás zdravím, jsem Arielistolos a dneska budeme hrát opět dračák, jak už je naším zvykem, i když trošku opožděním, protože hrajeme v neděli. Ale dneska si dáme zase po dlouhé době trošku společný dračák, protože se cesty našich hrdinů překřížily, protože jsem to řekl, tak to tak je. A protože se blíží ke konci náš první scénář a budeme brzy začínat novým, tak je potřeba, aby se naši hrdinové trošku setkali, nebo než přijde k hlavnímu finále. Takže, myslím, že můžeme celkem jakoby i začít. Ještě udělám nějaký pořadí. Chcete se nějak dohodnout, nebo to máte, tohle se hodíte kostkou všichni? No, hodíme asi ne. Tak si všichni hoďte, 20 třeba. Aha. No, když hodíš 20, tak fakt hodíš 20, tady je. No, já se taky všimnul. Takhle se to dělá. Tak to je ono. Takže to je Martin, potom... Zatím hasi. Tak takhle se to dělá, vole. Jo. Vláďa čeká na poslední, na finále. Hodí 19 určitě. Ale byla tam ta 19. No. Takže Martin... Okay, no. Martin, jak vždycky jedička, no. Martin, já, Jany, Vladě. To zajímavý pořadí. Já ti však můžu zakázat. OK. Tak. Vladě, zakaž mu ten tak. Já ti přikazuju, aby si vyměnili ty hody kostkou. Myslím, že tohle to bohužel nejde. Škoda. Úplnou nadvládu, to, takhle to nefunguje jako. Teď bych mohl přikazovat fakt úplně všechno. Neházej kostkou. No, a co? Dobrý, to se fakt máte. Vypni internet. Tak jo. Takže posledně jsme skončili s tím, že Melzarovi a Daretarovi vlastně byl odcizen ten vůz, který měli převést. A oni se vydali po stopách toho vozu, až došli zpátky na naše staré kolbiště, které bylo nedávno pod útokem. Nicméně mezi tím naše druhá skupina, což je Jany s Martinem, kteří vlastně se vydali trpaslíkům, se přidali na jejich stranu, aby začali postupně osvobozovat vesnici po vesnici, a protože samozřejmě kolbiště je nejblíž. Tak dorazili právě na kolbiště, postříleli vlastně trpaslíci několik málo trolů, kteří tam zůstali na hlídku nebo spíš proplenění, a zabrali vůz, který vlastně trolové odcizili. Takže tady začínáme, je to jednoduchý. Tak jo. Tak jo, takže vlastně vy máte úkolem, no, dát to tady dokupy. A můžete pokračovat dál, případně se ten bus prohlídnout a tak dále a tak dále. To samozřejmě nechám na vás. No a myslím, že Danteho a Vláděho cíl je jasný. Já půjdu pro ten bus. Jo, že jsem tam zapomněl jsem dát Gorlika. Je tam. Je tam. Je tam. Je za mě. Jo, je tam, jo. Tak jsem nezapomněl. Ale vidím tu jeho pachorku. No. Takže mám to dobře, jo. Takže jste se brali, zabrali ten vůz, vidíte, že je naložený plně zavřenýma krabicema. Moment, je něco. Ne, Vláďo, to je jiná frakce. Díky. Jo. Tak, no. Takže já už vás nebudu rušit. Takže co, Martine, vy jste zabrali. Víte, že kolbiště je v plamenech, trpaslíci se o něčem zarytě bavějí, asi patrně plánujou, podle toho, že mají před sebou rozloženou mapu, kam budou asi další místo. No, tak se těm předám, poslechnu teda nějaké novinky a jejich plány. Dobře, takže Dante. Dante. Jste zrovna schovaný za plachtou kolbišti. To je jakoby stan, že do kterého se dá vlez, že? Jo, určitě. Tak já tam nakouknu, co tam je. No. Přes ten kouř, který tam vlastně panuje, nevidíš v podstatě skoro nic. A mě kouř nic neudělal, že? Budeš uzenej. Vlezej zvolenej. Ne, nic ti to neudělal. Já prostě... tam vlezu, jelikož to je dobrá schovka, jo, tady tam je můžeš takhle, no to jo, jako přes tu plachtu můžeš. Tam vlezu a schovám se tu, když to je otvor. Dobře. Jany? Já poskoumám vozík. Krabice jsou všechny zapečetěný a je na nich známka magiky. Mm-hmm. Místa na západě. Je to takový oko probodnutý dýko.
Jo. Tak já se přijmu k trpaslíku. Ne, trpaslíku, jo? Jo, jo, jo. Tak, Vláďo. Jep, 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 jep. Fajn. Vlastně, když do toho stanu, kejmu Danteho vlastně, že kdybych mu dal signál, tak aby hnedka přiběžel ke mně, vlezu z toho stanu a vlastně jdu tady okolo těch stromů, vlastně si dám pozor na ten oheň. Jdu takhle okolo těch stromů sem, takhle, aby se vlastně, aby mě zpozorovali ty trpaslíci. Aby tě zpozorovali? Mhm, přesně tak. Ty vole, to je nějaký tajný plán. Přesně. Tak, trpaslíci se zady ti baví o nějakým plánu, takže já se vlastně otevřu mapu Selete. Takže chlapi, vypadá to, že pevnost úplně padla. Byla na jihu, tam jsme ještě nikoho neposlali. Marín je náš a kolbiště stejně tak. Možná bychom mohli pokračovat dál na západ do Nezabelu, ale myslím si, že trolové nebo orkové už to tam zabrali. Na jihu je pak mlýn a palác, kde bychom mohli uspůsobit nějakou útočnější formaci, ale vím, že tam trpaslíky nikdy moc nemuseli, takže bych se tam zrovna moc nehrnul. Případně si myslím, že Magická bude úplně poslední zastávkou, neboť tam bude asi největší shromáždění. Jestli totiž trolové táhli z východu, je dost možný, že skřety nabrali potom ještě z jihu. Musíme na to být dost opatrní. Má někdo nějaký nápad? No co tam teda pomalu přistoupit ze severu? Cože? Co tam teda pomalu přistoupit ze severu, když jdou skřeti z jihu a jsou někde u Magicky? Ten pastík z rohatý předběs na tebe otočí a zavrtí hlavou. Ne, ne, ty mě nechápeš, chlapi. Je dost možný, že oni dorazili do Magicky a že je tam i zadrželi pomocí magie nebo něco. Neříkám, že to město je dobitý, ale je možný, že mohli přivrat posily z jihu. Pokud my půjdeme ze severu, pak už budeme odříznutí od našich trpaslíků. Severní hory ty už naše nejsou. A není teda potom klíčový za brata Nezabel? Co říkáš? Není potom klíčový za brata Nezabel? Ano, Nezabel se můžeme pokusit zabrat, ale nemáme žádný obléhací stroje, nic. Můžeme odpálit bránu, ale pochybuju, že trpaslíci tam naběhnou a vymlátí půlku armády trolů. No, takže, máte něco v plánu? Borlík se... Ale mluvíte někdo, ty vás vůbec neslyším, jestli mluvíte, jo? Já nemluvím. Musím nahlo. Ne. Dobrý, takže Borlík se přihlásí. To už, chlapi, napadla mě jedna alternativa. Mohli bychom se vydat trošku víc na jich. Zabrat mlín, palác, obelisk a tak dále. Odtamtaď bych se aspoň mohl podívat na to, jak Nezabel vypadá. Přes ty jejich vysoký hradby těžko něco zmůžu. Pak bychom mohli poslat pro posily a něco málo odstřelovačů by se mohlo usadit u starého Dorana. Nezabel by byl v obklíčení a kdyby jsme odstřelovali ty nejhorší pozůstatky na hradbách, pak už by to nebyl takový problém zabrat. To není špatný nápad. Dobrá tedy. Vydáme se teda pomalu na jich, nicméně ještě jsme se pořád nerozhodli, co s tím povozem. Dokáže někdo prolomit ten zámek, co na tom je? No jasně, to jsou jenom bedny zapečetění. Nic s tím nezmůžeme. Budeme vědět, co s tím, až se podíváme, co v tom je. Takže to jde to otevřít, jo? Ale říkám, že ty bedny jsou zapečetění, že tam je to znak. Popiš nám ten znak. Je to oko probodnutý mečem nebo dýkou. Magická? Čemu by převážela magická jídlo? A proč by to kradli trolové? To netuším. To se mi nějak nezdá. V ten moment se rozhrne v křoví na jeho východě a vidíte, že vstupuje takový hodně vyzáblej a bledej muž. A když se na ně pozorně vy dva díváte, tak v něm poznáváte nakonec starého kouzelníka Mlzera. Už úsměvem k vám pomalým krokem přichází. Bom bom. Tak pustí dramatický příchod. Tan. Vážím se, ten hraje na bubny, vole. Ještě slow motion. Dáte tam za plachtu. Máme trošku odlišný představy o bubny. A zaladil jenom ty výbuchy. Tak jo. Tak jak v Kobře 11, tam vlaďa výdek.
A na chvíli to tam vybuchne. Ano, no. Takže já Vladě předávám slovo, pokud chce. High five. High five. Mám zvednutý ty ruce nad hlavu, tak by high five. Co to tady je za podivnou sešlost? Co tady je ty trpaslíci? A vlastně jak jste se sem dostali vy? To není tvoje věc. Co tady děláš ty? Cesty nás dovedly až sem vlastně kvůli jednomu povozu. Myslíš tomuhle? Dost možná. Co je na tom povozu tak zajímavý? Jo? To není tvoje věc. Ale můžu ti prozradit, že to má něco společného s magickým uměním. To mi došlo. Jseš chytrý, no. Ano, já vím. Alfa. No. Myslím, že pokud máme povoz tak moc chceš, tak se budeš muset dohodnout s náma a s těma trpaslíkama. Trpaslíci se na ně kukečný pozvědnutým obočím, ale poslouchají váš rozhovor. Vy se to nalazadá, kde má tu svoji syntenci potvůrků? No, Dante, vystrč se, ne to, to. Vykonky dostanu. Vystrč ti růžky. Já tak přijdu, tady rozpadnu tu plachtu, jak pán, úplně s tou kouře za mnou. Takže úplně, tak, otevře se plachta, tak... vypotácí se taková polozombí. Zkusem upadlý hlavy s otevřenou hubou a kapajícíma slinama. V rukou svírá, dá se říct, takovou rádoby zbraň. Ne, já mám tu halabartnu Ari. Jo, dobře, takže v rukou svírá rádoby halabartnu. Na jejíž konci je zavěšená králičí tlapička. Ne, dobře. Dante sám sebe může popsat, Dante povídej, jak seš epický. Jo, takže se stanu v jazy dvoumetrový ovr. Ještě má sice opadané ty svaly, ramena až po strop. Ta halabartna epický z dračích dračí. Všeho, ten dračí zub, jak se tam leskne, ten stan padá a teďkom vyjde taková úplně ta... Taková ta chodníka, co se připazí. A ten trpaslík odskočí 30 metrů a začne dračit, mami. Mami, něco tak vtipnýho jsem nikdy neviděl. Tvůj epický přístup, vidíš, že trpaslík je opravdu trošku odrovná a oni přece jenom postoupí trochu dozadu. Ať chceme nebo ne, Dante na nás trošku působí děsivě, takže přece jenom ty trpaslíci se trochu stáhnou a dívají se víceméně na něj než na Vládě, protože Vládě ještě pořád přece jenom vypadá jako člověk. Dante už je spíš taková slepice polorozpadu. Ale i tak. Ty trpaslíci se stáhnou za vás. Dívej se na ty dvě zrůdičky. To se vlastně udal rudu. To se ptáš mě? Nemůžeš za to ty. Ne. Musím vás dát víc, aby vás těším. Trochu jsem Danteho vylepšil, ale nic jinýho. Upgrade. Level up. Level up. Dobře, chlapci, kam teď máme teda namířeno? To se ptáš jako nás? Jako trpaslíku. Ještě jednou, cože? Říkám, chlapci, kam teď máme namířeno? Tož, jak jsme se domluvili? No, překročíme řeku Meru a vydáme se na jih, podívat se, jak je na tom palác. Někdo by měl vyrazit zpátky na sever pro posily a zajistit aspoň pár sniperů, aby se vydali ke starému Doranovi. Potom tudy jsme mohli kontrolovat Nezabel. Možná já s Dantem bychom se toho mohli zhostit. Vložím se do toho. Máme podobnou cestu, naložili bychom povoz a jeli bychom ještě k trpaslíkům, udělali bychom takovou zastávku a potom bychom jeli dál. Tak to si strany jsem jistý, jak vám trpaslíci věřili. Když uvidějí nějaký podpis na těch vašich kamarádů, tak určitě budou věřit. A teď ještě o to, jestli vám věříme my. Mně můžete věřit. Nevěřím jako tomu úlísnýmu sráčovi ani ten rozpadlý mozek na tom škopku. Stořek. Nemluvím o tobě, ty výhrtino, mluvím o tom, co s tebou stáháš za toho, co to je, tuc fleka.
Já udělám krok dopředu ještě, jo. Víš, on taky, já vidím, že tě sotva sahá po pas. Nejsi takový frajer, jako si myslíš, víš? Tady stará Berta může na to udělat tolik děr, že jich máš víc než na tý tvojím škopku. Udělej, a myslíš, že se mi něco stane? Že jsi udělal další kroky, jo? Chceš si to vyzkoušet? A já mu tak trochu, tak tou velepartnou obědu, tak na loket a přiložím můj ke krku. No, nebudem to hrotit, chlapci, nechte toho. My prostě vezmeme jen ten povoz a odjdeme. Tvá hlava by byla dobrá amulet, ty křečku. Radši bys si měl zavřít tu chvíli chlebánu, ty porozpadlý hovno. Aby se ti ještě nemohli tvoru bežat, říkat polorozpadlý hovno. Já se srandu. Ano. Já tak vezmu nohou. Nic. Nohou mu odkopnu tu Bertu. Jo? Ne. Prostě pojď ke mně. Tak. Já se loučím, kamaráde. Kamka mě volá. Je trpaslík se zasměje, ale svým způsobem si i oddechne. Jo, tam takhle dám toho profacku před nima, aby jako se vidělo, jako, kde tady je pán. Vláďo, neskouší to. Já rezignuju z naší družinky. Já tě nedovolím. Já bych chci být jenom farmář. Prostě to nech. Dante, fakt teďka toho nech. Potřebujeme to udělat bez problémů. Trpaslíci nám můžou pomoct a taky můžou udělat spoustu problémů, takže to radši bych je nasíral. Jsou to hodně tvrdí typci, no. Vlade, nepamatuješ na tu díku, co jsem řekl, když jsi jenom usmál. Něco takového hrozilo. To už, když už chcete ten vůz, tak byste nám mohli říct, co v něm vlastně je, že je to tak důležité. Jsou v něm zásoby pro jistého našeho přítele, který vlastně bude teďka v Anasu. A jak chcete dostat do Anasu? Hranice už jsou zavřeny. Těžký ty debilo. Na povozu. Říkám ti naposledy, ať zavřeš toho svého krátkosrstýho blba vedle sebe. Nebo mu hlavu provrtám. Jak jsem řekl, hranice do Anasu jsou zavřené. Byli jsme tam společně. Rikiko i Seifir to nám na vlastní oči viděli. Most je uzavřený. Nedostanete se, i kdybyste moc chtěli. A přes severní hranice těžko projedete s tím krávostrojem. To už nech na nás. Celý se mi to nějak nezdá, chlapci. Vy těmhle s těm dvěma věříte? A co se vás myslím, trochu dio, že nekromantovi by tak trochu věřil. Pak to kvíl. Teďka, cože, nebo on je nekrom... Zady, nezaruj, tak to řeknu. Už každý jsme nějaký. Jestli fakt jim ten vůz chcete dát, budíš tedy. Já doufám, že děláte správnou věc. To mi taky. Já se vydám společně přes řeku na jih, společně s mýma parťákama. Byl bych rád, kdybyste tyhle ty dva doprovodili směrem na sever, až tam potom došli pro ty posily. To by šlo. Nevěřím tomu... Prostě zkrátka nevěřím jim a už vůbec nevěřím tomu přerostlému dubu, co s ním chodí. To jsme dva. Takže dávejte na sebe pozor. A na ty dva už tuplen. Sejdeme se teda v paláci. Jo, sejdeme se tam. Dobře. Trpaslíci vyrazej. Druhou i mrtvou sebou. Ne, moment, takhle. A mě taky. Já tě vlastně ještě možná můžu ovládat, Martině. A já furt Martina beru sebou. Ne. Tak, já si trpaslíky trošku smrsknu k sobě. Trpaslíci udělali trpaslíčí družinu a hej ho. Trpaslíci jdou. Ej, jich jenom 6, to je špatný. No jo, ty vel. Sakra, poještím jsem se hnat s nejhorku někde cestou. Ještě jedna trpaslíka. Dobrý, takže povoz je váš. Mě to na vás kucí. Takže vyrážíte na sever, nebo je poděláte, nebo co bude. Já bych si rád tady oživil tady ty mrtvolky, co tady jsou. No vlastně, já bych si mohl stáhnout pár z kůže, dva. Dante, ty jsou moje. Hele jo, ty nemůžeš si oživit tolik. Můžu. Jo. Můžu, no. Vláďo, nech mě taky něco ovládat. No Dante, kazíš mi radost všechno. Arej. Ano. Oživ si tady ty. A. Můžu akorát
se podívat, co mají ty mrtvoly na sebe, nebo co mají u sebe, a jako od poslední doby toho moc nemám. To, co vidíš, tak to mají u sebe. Prostě jenom klacky a roušky. A. Žádný prachy. Tyhle mají takové, také klacky a roušky. Že seš tu ty, tak ty měl na sobě dva klacky. A dvě roušky. Ty má pořád jenom v těch kalhotech, vlastně to zažil víc, ty než tady s těma všema. Ne, tak vím, že mají na sobě nějakou koženou zbroj, ale to je spíš jen takový potrhaný cáry, než by to mělo nějakou praktičnost. V rukou mají nějaký to primitivní cepy, nějaký kameny přišpadlený na klacku. A to tam není třeba, dobrý. No. Takže vůz stojí a koně jsou celkem nervózní. Ten oheň vlastně nedělá moc dobře. Nevím. Teď komu hra ujá, že? No, já nevím. Já už nevím. To už je celkem jednou, prostě hraj. No, já přijdu a já svolením si tady ty dvě mrtvoly stáhnu z kůže. To zase chceš s těma mrtvolama pořád. Nekrofil. Tak abych mohl mít kostlivce, ne snad. Co já? Tak ty máš tři. Na mě nemyslíš? Tři máš tři. No co, čím víc, tím líp, ne, pro mě. Takže ty dvě stáhnej z kůže, jo, nebo co? No a prostě jakoby, a když se nás byli jenom kostlivci. Hoši, nemáte tu pár nějakých mrtvolek. Navíc. V podstatě se určitě ještě nějaký najdou. Tak fajn, tak si oživíme asi, ne? A že oživím, tak tomu jednomu dám ten můj, tu můj tu. Ten široký meč, jedný široký meč. A ten druhý dám ten klacek. Klacek. No, tam to, co mám na tom dám, to, co mám na skinu. Počkej, tady není žádný kostlivě se široký meč. Máš tam nějaký sklad s kamarem, nebo s něčím takovým? Tady jeden s mečem a štítem, tak to budeme brát tak. Jo. Tak já mu dám ten svůj, ten, to co mám na rameni, tak mu to dám jako štít. To požem. Můžu nám být pěkně nechutný. Let's do improvisation. Já se lipl. A ten druhý byl s čím? S klackem? No, ty jde mít klacek. Dobře, no. Žádným kostlivce sice s klackem nemám, ale... Už jsem třeba skeleton být stick. Takže dávám tenhle stand, nebo mi to bude jako, že má. Jo. Jo. Tak. Vidíte, že těla na zemi těch trolů puknou a jejich kostry se zase pomalinku začnou dávat dokupy, se skládovat, slyšíte praskání těch kloubů, jak je nějaká neživá síla postaví zpátky na nohy. Kostlivci stanou se sklopenýma hlavama, se dívají směrem k Dantemu. Moji miláčci, jste zpět. Nejda, už jdu radši pryč. Tak to máš ještě ty tři vladové svoje. Jak to ten barbar se mnou mluví? Ty barbare. Hej ty, natoč se. Ty mi neovladaní vlastně. Tím pokovým listem na hlavě, cože? Ty mi neovladaní. A jestli já ji pojmenuju, takže tam jde jenom ukázat jméno a já si ho tam píšu. To víš, ale... Můžeme se tam udržovat. Ten te vůbec nezdržuješ, klidně si to pojmenuji, já to vůbec klidu. Že seš to ty, tak už si to můžeš klidně pojmenovat, můžeš je i ovládat dokonce, představ si. Ano, jmenuji se tak. Takže jsem neprznič. Ano. Tak, takže ten druhý bude asi klátil, viď? Ten je tortor. Tortila. Takhle má ten, ne? Przníč tím kláckem przní. Przníč tortor. Ano. Celým jménem. Przníč tortor Darita. No, dobrý, takže co dá, pánové? Ty koně už jsou celkem nervózní a lítají ze strany na stranu. Lítají. Já sedím na povozu a čekám, až tady skončí a můžeme razit. Asi tak. Op, kostík. Druhý kostík. Třetí kostík. Já řeknu Janimu a tomu a... Ari, proč si co to bylo? Že ty koně si můžou vzít. Že tady zapřáhne. Tak asi už to koně napravo. A tak já asi toho nalevo teda. To jsi postrál hlavě. Promiň, to se stává. Já tam dám své dva kuslivce. Vedle těch páchnoucích mrtvolků nebudu. Jo, ale ještě tady ty tři mrtvolky mi oživ, prosím tě. A ty chceš dělat co? No co, kostlivce normální z ní. Normální kostlivce, nebo chceš zkusit pokročilou úroveň? Jako pokročilou myslíš? Pokročilýho nemrtvýho. To je něco jako ghoul nebo tak. Jo, druhý stupeň. Ale ty už nemůžeš tak ovládat, Vladio, to už jsou, oni mají trošku
Ale nemůžou ho zabít. Jako, oni mají vlastní inteligenci. Oni, no, Vladě, ale to jsou loutky. Základní útoky, no. To jsou loutky. Nantel, loutky jsou pro tebe, já chci guly. Já si vám guly. A zapřáhne, že ty svině. A teď něco zažijou. Tak. Zapřáhne to tak, až jsi z Čechu. Takže přichází mnohem ošklivější proměna. Teda přeměna. Takový to, simsalabim. Chtěla místo toho, aby opadla vznikly z té konstrukce jako ostatní, tak vidíte, že se páteř překroutí a slyšíte praskání toho tý tělesný konstrukce. Potom z nich vlastně vylezou ne nepodobný, no vlastně vy jste neviděli ještě, to byly ty trpaslíci. Pojďme. A jsou, ty jsou normálně veliký, jsou velký ty trolové, jo. Pořád mají to kůře v té ruce. Jo, ale já se odskočím, jo, teďka. Dobrý. A tady je poživěla, ale na prvé a Vláďa si skočil vyčůrat. Ari, jak to, že to? Co? Jak to, je tak malý, když, jak to, že je tak malý, když je to postrá obra toho trola? To je něco větší. Tak on vědč, ať už drží hubu. Těle je o něco větší než kostra. Já vím, ale... Tak hlavně gulové jsou překrčený. Ty bys to měl vidět nejvíc, Dante, když je přikrčený. No jo, pomoci. Dante, já ti zapřání kosti v cédě. Yeah. Já se zmu sluchátka. Jo. Bože. Bože. Zmu si sluchátka. Back, bitch. I will back. Už je tady ten Vláďa? Nope. Ne. Nope. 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 Bus. Ty počkej, Ari. Stejně udělal všechno. Ari, víš, co mi přijde trošku kravina? Ne. Jak oni můžou jezdit na nemrtvých koních? To jsou přece nemrtví koni. No to jsou normální koně. Ne. Nepamatuješ, jak nám je oživil ten nekromant? No, vlastně, aha, vlastně to je to, promiň. Ano. Jsou ti jiní. Vus. A s čím se stalo vůbec? Co s těma nemrtvýma? S jakýma nemrtvýma? Tak on nám přece oživil ty dva nemrtvé koně, ne? Co jsme mu dovezli. No. Ten povoz zmizel, nebo jak co se stalo? Ne, ten povoz jste přece vyměnili v tom městě, ne? Jo, aha. A teďko on za chvilku tam ti nemrtvý povodce. Toho, no. Jeden krol, jak je tam to, to ne? Jak je tam ten vůz úplně položený na ty zadní kolo, ne? Jak on je těžký. Ty koně jedou ve vzduchu. Ari, víš, že každý 60 vteřin v Africe vyběhne jedna minuta. Ty vole, to jsem nečekal. A víš, že někdo něco slyšel podobného i v Americe, ty vole, taky divný, vej. Co? Že každý 60 vteřin v Africe uteče jedna minuta. Ty vole. Nebo jedna šestina hodiny, jedna šedesátina hodiny. Jedna šestina hodiny. Tak to už by bylo fakt jedna divný. Šedesátina. Dobrý, tam chci jet guly, ne, ty vole. No, nemusí vymočit, ne, než to. Je to velice bolestivý přístup kouzlení. Já fakt nevím, co tam dělat tak dlouho, no. Tak jdeme, Vláďa nás pět potom do ženy. Tak je to jedno, ne, jestli počkáš nebo ne. No, jasně.
A ty krev už tam nikdo neutře, ty vole, to je hrůzný. Fajn, tak já to taky natáhnu, vole. To ti vypadá dobře. Už tady je, nebo ne? Dante, nemáš žádnou tahu? Ujít? Everybody be cool, this is a robbery! Any of you fucking pricks! I'm gonna execute every motherfucking last one of you! Já máš jít nebo jít, nebo co? On už koubám. Ale to je... Nebude. To je když jeden tím popozem úplně rychle. Takže ty paní někde na ty vozy. No jasný no. Pojď tím nasem, jak to projíždí rychle. Pokud to tady za písničky, to je docela známý některý. Tak ti dáme nějakou písničku. Jsem to. Ještě furt čekáme na toho Láďu. Takže já jsem se ještě stačil jako vzít jídlo, jo. Přesně tak. Já nesu na legru, Pavle. Pane, je zpět. Ty no vej. To je v tom kolbišti. Asi bych jim ještě dělal ovládání teda, víš? Možná jo. Tak to začalo houka, když Láďa oživoval guli. A prostě stojí tam malý trpasík, který dělá ten zvuk pusou. Se představíš a sirena. Tak jo. Kde je ty ostatní trpasníci? Je to velkou. Dneska už se nespívá hejhou. To? Vládo, oni nebudou chtít sníst to maso, co je uvnitř toho vozu? Kdo? Výgulové, ne, tak oni jdou jenom po mase. Ale jsou pod vládou, nejsou svobodní. To ne, to by jim asi nechutnulo moc. Pam, pam. Ale třeba by to mohl být zajímavý pokus. Dát jim je takový jablko, nebo masíčko. Uvidíme. Takže co? Jedete na sever, jo? Jedeme, no. No to jsem teda nečekal, že to uděláte takhle, ale dobře, no. Nevadí. Tak to musím teda teď nějakým způsobem vymyslet, no teda opravdu moc děkuji. Takže vy chcete jít k těm trpaslíkům, jak jsem říkal? Jo. A Vladě, proč s těma spolupracujeme my dva? Dante, přece nechceš, aby nás neměli rádi. No to chci teda, když tam je nějaký trapak, co mi chtěl střelit. To není moje věc. Že provokuješ, takže střelím já, vole. Láďo, měl by si to líp vysvědčit. už mu nedávaj večer ten desert, hele. Já přikážu svému tomu kostlivci a čítám procházku. A Vláďa mi co nemůže přikázat, jelikož kuslivci jsou jenom moji. No, no. Jakou procházku? Ne, tak si bude. Junior. No to je Juor. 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 Tak, že. To je můj mazlal. To je můj prazníč. Yeah. Yeah.
Furin v té sníh. Takže právě procházíte skrze ten horský průsmyk. Abyste se dostali dále na východ, víceméně přišli přes hory, tak musíte projet studii přes tu trasu těch trpaslíků. Kluci sami nevidí přesně, kudy ta cesta vede, nicméně já hádám, že půjdete někam prostě dál na východ. Ale vypadá to, že to s tím povozem bude dost špatný na projedení. Možná je dost možné, že ani s tím neprojedete. Já mám nápad. Já taky. Pojď, necháme to ty guly níst na zádech. Přesně. Jo? No, samozřejmě. A co s tím povozem teda? Tak ho nechaj níst na zádech. Celý ten povoz. Jak si říkal, že... Prodáme trpaslíkům. Ne. Ne, nechá... Já bych to nechal klukům tady, aby si to vzali. Klukům je to úplně jedno, vole, já půjdu dovnitř a prostě obeznámím trpaslíky o našem úkolu. Ano. Co? A co je v tom povozu vůbec? Jako takový, když se jich zeptám a... Myslí ti to řeknou? No, právě. Jídlo. Přesně tak. To je fakt přijedný, že byste se tak vážili jídla, vole. Co úplně, to, no. Úplně vidím ty důvěryhodný obličeje. Jídlo. Ale to je to falešný smích. Nemusíš se vůbec vás. Geneticky upravený jídlo, chápeš? No, to není pravda. To je vyrobený ve skleníku. Ve skumavce. Váďa se zasmál pěkně od srdce. Jsou tam svítky, které vezmu a nic méně. Takže? Co s tím? Takže vedny berou gulové, jo? Vlastně. Fajn, takže povoz tady zůstává. A koně, já si beru jednoho koně. Chceš koně? Jo. Karol chci za koně. Já chci jednoho koně. Žádnýho koně mi nebudeš. My na něch sedíme, na těch koník, jo. Já ti zhodím s toho koně, mě to nezajímá. Ty urazím hlavu, to zráši. Ale tak já jdu tou cestou dál, jo. No, a já si beru koně a jedu dál. Říkaj, na co tam jsou koně, když jdete pryč? Už tam na něm nesedíš, Martine. Koně z toho srázu můžou spadnout. No ale tak já ho vezmu na záda toho koně. Ježišmarja. Ty vole. Já jsem si toho koně chce sebou, no. Koní ne. Tak, jak dorážíte pomalinku k bráně s koněm nebo bez koně, mi to je jedno. Tak vidíte, že normálně na vrcholek toho kopce se začne objevovat, ty pastýci pozorujou vás. Jdem tam. Podněkat ze zhora se ozve. Stůjte! Co to převážíte a kam to vezete? Pryč. Máme spíš tady je tu důležitá zpráva pro trpaslíky. A to se netýká už vás. Jen to chci, to pozornost odvíst. My pokračujeme v cestě. A jdeme zvládat. Řekli jsme stůjte, tady nemůžete projet. Vždyť stojíme pořád. My jsme se nehli. No tam se furt hýbat, tady nějak cuka. Cukej se. To ty červy, chápete? To je samozřejmě. To se v něm cuká. Počkejte, než k vám dorazí jeden od našich. Jo. Samozřejmě. Ty vole. To je dobro. Tak. Jeden z trpaslíků vyrazí z brány a směřuje směrem k vám, k tý kameni. Co tady chcete? Myslel jsem, že jste odešli s Gorlikem. Gorlik nám sdělil důležitou zprávu, kterou musíme předat. Tak vy předejte. Dobrá, tak mu řeknu, že by měl poslat okamžitě pár sniperů, který vycvičil Gorlik směrem na Starého Dorana, aby je podporoval naši jednotku. To se mi nějak nezdá. Gorlik by nepřišel s takhle riskantním plánem. Gorlik ten plán osobně říkal. O tom nic nevím. Můžem to dosvědčit. No, tam moc jen trpací, který držou mu. No nevím, zprávu jsme předali, to jak s ní naložíte, je už na vás. Moment. Já
Moment. Mobily si neberte. Já, pravdu, mobily vypnout. Na dva do anusu. Páťákovi se berte nás. Bez ty poslední poznámky klidně. Bohu, prostě ty poušti všichni. Ty vole, Ari, proč si říkat, nebereme mobily? Držu bo a šlatej, vole. Něco mě škrabe v zadnici. Vyruší ty vole, já úplně ztratím nic, to je fakt na facku. Tak jo, no, dobrý. Zprávu jste teda předali, že jo? Jo. Jo. Zapasník se otočí na patě a s nějakýma nadávkama odchází dovnitř. Kde to je? Bus. Bus. Bude dovnitř. Nicméně čekáte a trpasíci nahoře vás pozorujou. Je dost ticho, čekáte minutu, dvě, pět minut, deset, stále nikdo nepřichází. Jenom si chcete foukat vítr. Co on napustil? Tak já asi tady, kde je ten trpaslík, potřebujeme vědět, jestli sama pošle tu jednotku nebo ne. Ticho tam dole, nebo zbudíte nějakou lavinu. Jestli nepřijde do dalších pěti minut, tak zařvu ještě víc. Když zařveš, tak ti projede šíp hrdlem. Au. Tak jo. No, nic se neděje, tyvo, nikdo nevylejzá ven. Tak se já nepotočíme to. Asi jo, no. No, tak asi bez větších potíží se otáčíme a jdeme pryč. No co tady s tímhle třema? Oni je nechtějí pustit přes ty, to už necháte na nich. jenom přijde máky, popad se pade méně, hodně štěstí. Sám bych to líp neřekl. No, takže kluci jsou tady uvězněný stejně tak jako vy. A ty trpaslíci vám řekli, že se nesmíte hýbat. Takže jako, že se pohneme, tak nás prošpekujou. No asi jo. No tak se zkusíme, tak uděláme pokusný krok. Jo, tak vedle tebe do země se zapíchne šipka. To byl varovný tak, výstřel. Tak se opřeba čekám. Já myslím, že jsme kamarádi, jako jo, vy na tom také drží. Ari, já mám napad, můžu? Můžu si povídat s Blacktou. Můžu, Ari. Moment. Můžete si povídat mezi sebou. Že bych řekl kluku, ať udělají trošku větší ráchod a mezi tím bych přemístil ty své dva kostlivce a ty by tam dovezli ten povoz, jelikož jsou silní a bylo by to jako štít, že bychom prostě šli, oni by stříleli jenom do něho. Chápeš, ne? No, ale pak to bych neskoušel. Tak ten pastík se mezi tím vrátí, trvalo to přibližně asi hodinu. Ty vole. Kretén. Ty kretén je ten pastík. Kretén. Já řeknu svému kostlici, ať se jde projít. Tady domů. A co jak spadne, má? No, tak musí. Jo, ty kosti. Jak kostlivec bojuje se sněhem, chudák. Pokračuje pomalým krokem dál, až dojde přibližně do téhle vzdálenosti, pak jenom vidíš ty šípy, jak se snesou ze zhora. A tak mu to nic neudělalo. No, on zůstane ležet a už se nezvedne. Nevadí. Já jsem ho stejně neměl rád nikdy. To byl tortur. Přesně jaká tortila, ty vole, k tomu vymyslel také jméno. Debe. Ten druhý se jmenuje jak? Juor? Juor. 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 Takže budu říkat Jirka. No, dobrý. No, takže prostě se vrátí, podívá se na vás a říká: je mi líto, ale rada neschválila další posily.
Godlik si musí poradit s tím, co má. Dobře, tak jestli nás laskavě ty vaše stráže nahoře pustí, tak mu to sdělím. Tož, nikdo vás tady nedrží. Akorát, že skrz průsmyk nikdo nesmí. A už vůbec ne smradlavej nemrtvej a jeho přítel Vyhublina. A už vůbec ne ty tři pochodující kusy masa, co jdou za nima. To už taky není náš problém. Jo, přesně, to už je na vás. Dobrá tedy, ale přivedli jste je sem společně s váma. Ne, oni šli jenom za náma. Hele, neskouši na mě na našem povozu. Neskouši na mě tu logiku. Každopádně prostě jsou tady a tady být nesmí, takže si je zase otáhněte zpátky do toho mauzolea, odkud jste je vytáhli. My nejdem. Otočí se zpátky na patě a odchází. Ten vítrek fouká, to je bomba. Je tady trošku zima, co? Windy. No, tak co? Arim? Ano. Abych to pochopil, tak oni když potřebují projít přes ten průsmyk, tak potřebují projít přímo jako tudy. Ne, oni procházejí normálně tady, ale to všechno, tady ty hory patří tím trpaslíkům. Jo. No. Já nemám nejmenší zájem, aby šířili tady vole nějaký ty svoje fast foody. A už je to cokoliv v tom vozu, vole. Dej si jablečný kuláček. Takže my jdeme, jo? Já bych to neřešil a šel pryč prostě. Tak jdem. To je fajn. Je to? Ale máme důležitý věci na práci. Fajn, tak fajn. Takže vy se vracíte zpátky dolů, jo? Na ten jejich k ním. Jo, jo. Dobrý. No, takže Vládil Don Temcovi. To jsou jen dva trpaslíci, to je v pohodě. Jdem. No, aby ses nedělil. A to už jsi řekl jen tak, jak jsi se usmál, viď? Jo. Když jste se tam postavili na roh tý skaly a koukáte, co se bude dít. Jo, jo. Já ukážu první kluku, ať projdou. Já se zeptám Vladě, jestli schvaluje ten nápad s tím štítem, jakoby. A nebo jim zatáhnu si tady tu branku, tím povozem prostě. No jo, ale tak oni nás nejsou tak hlupěnko odhranou za chvilku a střílí z vrchu nás dola. No jasně no, tak ale mě to nevadí, že? Uděláme to tak, Vladě. Ari. Teda já řeknu sobě a svému kostlivcovi a vezmeme ten vůz jakoby jako štít. Takže jak jsme jeden, tak asi ve výšce je nějak takhle. Co to jakoby neseme, aby nemohli střílet z hora a ani nějak z boku. Chápeš, ne? No jasně, že jo. No tak a tak jdeme. Takže jdete normálně dál, jo? Jo. Tak, trpaslíci se ze zhora stáhnou. A přestanou střílet. Tak teďka musíme rychle běžet. Tak no tak přesně. Teď se rozprintujeme. Tak sprintuj, Dante. Povoz odhodíme a běžíme. Schoď všechno. Ale to koně si beru, jo. Tak já na toho koně posadím svého kostlivce. Jeho mám rád. Ježiš, to Maria, Dante. Takže Ari, chápeš mě. Co pořád s tím koněm máš teda? Jako já mám rád koníky. Zabij koně a jdi. Ne, my běžíme. A běžíš aj ty ne, Vláďo, s náma. Ne, já to zůstávám asi, hele. Tak jo. Vypíjte skrz ten tunel, takže trpaslíci se stáhli a od někač dálky slyšíte jenom tenhle zvuk. No to jsem slyšel, že jste skáli vyrojí, ale běžíme dál. No jasně no, počkáte, že si to tady, dobrý. Tak jo, dobrá. Teď je to takový úzký, musíme to dát za sebe. Takže pokračujete dál tím smutnikem a kluci pokračujou na jich. Jo. Teďko se to víceméně bude týkat teda hlavně vás. Koho? Danteho s Vláďou. Jak pokračujete skrze ten průsmyk, vidíte, že z hora se drulí kamínky, jak nahoře někdo pobíhá po těch skalách. Nejde, tak to byla lavina, rychle zdráme. A brzy na to z hora vidíte malý vousatý obliče, jak vykukujou. A poslyšíte takový dlouhý pískavý zvuk. Směch chlupatý. To padá směrem k vám. Vidíte malinkatý černý kulatý věci, který třpití se na vrchu. Nejde. A dopadají směrem k vám. Když dopadne první, ozve se takový příjemný zvuk. Víte, že cestička před váma je okamžitě zasypaná kamením a vším možným a skaly okolo vás se začínají drolit.
Ze zhora slyšíte už jenom takový příjemný zvuk. Tak ho zdráme zpátky. Ne, běžím dál. Dante běží dál, jo? Ne, nem sem. Ne, já by... Kudma, ale kudma to pokračuje vůbec? Tady. A tak já běžím tam. Běžíš dál, jo? Vláďo, ty teda co? Ne, tady budu máchat rukama, ne? Tady sem házejte. Ne, normálně běžím za ním. Běžíte společně furt dál, jo? Jo. Řeknu mu, ať zůstane s kostlivcem vzadu. Protože náklad je důležitější, že jo? Tak já ho nechám popustit, že? No, a když bude, bye bye, Vláďo, jsem rozsvětá. Takže běžíš sám, jo, Vláďo, teda? Co, ne, tak jako, víš co, aby byl jako na konci té kolony, Dante, že jo? Já jsem se pozastavil na chvilku to. S těma kostlivcema. Nemáš čas rozkazovat takové spěch. Prostě běžím a křičím na tebe, ne? Tak normálka, ne? Tak já poprosím, abyste si teda hodili. Asi jednička bude. No mají proti devíce. A tady se bohužel, ale nemůžete vyčerpat, no. Osm! No, Vláďo. Tak fajn, no. No, samozřejmě, jako vždycky, no. Čemu to je, Teď Vláďo vidí, jak tam to letí vzduchem. Tak. No, jasno. Vláďo, otočíš se a vidíš, že všichni tři gulové jsou pryč. Jsou a vidíš, že se kutály jdou ze toho svahu. Ty krabice se kutály. Dante, vem aspoň jednu bednu, pojď. Kutály s nima. Já si pokusím chytit jednu bednu. Tak Dante, jak si házej. A to se klidně aj vyčerpám, tak že po něj skočí. Tak se klidně vyčerpat, ano. Osm, zase osm! Ale počkej, já to je síla, ne? Tak no, chci, na tělo se můžeš vyčerpat, jestli chceš. No, vyčerpám se. Tak. Chceš si to popsat ty situaci, jak skočíš za tu krabici, tím mám popsat já. Skočím za krabici, zvednu soutík, dám dál. Konec. Takhle jednoduchý to není. Mezitím se mi už krábne kousek. Že... to víš, že jo. Takže Dante skočí po krabici, čapný ve vzduchu a drží se za sraz. Musí se pro něj vrátit, Vláďo. Vláďo skoze les. Ten Vláďo. A tak já řeknu, mám pustit. Ano. Já jenom tak jako naposledy, když jsme tady byli. Pamatuješ, co nás překvapilo přesně tady? Ano, vím, neboj. No já vím. Já jsem to psal, neboj. Já jsem si tež minule od Martina slyšel jednu věc. Že jsou to takový maskovací čučurietky. To, Ari, a tak nemůžu říct, mám kostlivce, ať mě vytáhne, když jsi říkal, že mám mega sílu, když je to kostlivec. On tě vytáhne ten kostlivec, jestli chceš, no? No, chcu. Takže Vláďo, ty běžíš dál bez něj, nebo čekáš na něj, nebo jak? Vláďo, běž, já nejsem potřebný. Já mám jenom ten náklad, který musíme druhé. No, je jenom ten nejpotřebnější náklad, no, takže čekám na něj asi, no. Jo, oni potřebují totiž jídlo. Co potřebuji pořádně najíst. Takže Dante se vyškrábe nahoru. Tak, a já vás poprosil, abyste se hodili. Zase, jestli to zase bude osmička, tak mě jedna. Ne, trojka jako já. Ne, teďkom to bude čtverka. Je dobrý, Dante, dobrý. Hráme na sopky nebo co? Tak Vláďo, ty si taky házej, prosím. Fajn. A Dante mu se rozpadne krabice v rukách. Vláďo. No, co říkám? No, prostě jak kostky úplně. A úplně stejnej hod, ne? Jo. Plus jedna. Já vím. Úplně stejný. Tak jo, no, to je fakt blbá náhoda. Takže chcete se vyčerpat na tělo, kluci. Nebezpečnost už je 3, ale jo. Už to stoupá. Jo, já se vyčerpám. No, jak mi ještě zbýte, pak ještě jeden, dva. Mně nezbýte nic. To já se nechám vyčerpat. Já mám 7 síl. Tak co, Vláďo, chci se vyčerpat nebo ne? A mně pak nezbírá nic, že jo? Že takový to je trochu blbý, že jo? Bohužel bych se dělat jizvu, no. No jo, tak fajn, no. Co se dá dělat? Jako, úkol je úkol, no. Jo, dobrý. Tak, slyšíte, jak kolem vás prosviští kulka? A Dante ho trošku lejzne do ramene, ale díky tomu vlastně odklonila se od toho, aby tě nezasáhla do hlavy, Vláďo. No. Ale jen tě trochu zasype sprška kamení, trošku tě potlučí, ale pokračujete směrem dál. Slyšíte ze zhora pořád jenom jde na ten samý smích. Pak vidíte, že přichází další další salba ananasů, méně černých, který padají ze zhora na hlu. A fucking pineapple! Pokusy. Fire in the hole! No. A je v díře. Dáme dál asi.
Pokračujete dál, jo, teda. Nezdáte to, tak fajn. Tak já vás poprosím ještě o poslední hod. A když to přehodíte, tak už jste z toho venku. Ach jo. Nemyslíš vážně. Hele, ty máš štěstí, ty vole. Hej, vy jste úplně v prdeli, vole. To je. Chlapne. Třikrát po sobě, úplně naprosto stejnýho, to si děláš prdel. Ne, prostě mám nějaký divný kostky. Láďo, změňci kostku, vole. Láďo, mě si umí makro, hele. Láďo má cinknutý kostky, u toho padá jenom dvojka jednička. Tak já si musím udělat pak nový, to jo. Dobrý, no, takže chcete se teda vyčerpat, nebo ne? Za kolik, že se začí? Děláš si další jizvu, ne? To prostě různý. Musíš dělat další jizvu, no jedině. A co když jí to svou kostnici a použiju jako štít? Cože? Co když svou kostnici obětuju pro sebe? Teď nevíš, co se stane, já jsem říkal, že padají bomby, to bude spíš jako, že bude padat ze zhora na vás lavina, než to. Vladě, má dneska samý koukám štěstí na kostkách, ty vole. No, jako vždycky, no. Já, za kolik to je, za dva nebo za tři? Za tři. Ježíš, to už musím dělat, si musím víc. Tak jako co udělat? Vladě už bude mít asi druhou, chudák. Jo, já se vyčerpám. A já budu mít druhou. Mám ruku, vole. Mám to popsat já nebo ne? No klidně si to popiš. Takže bomby způsobily padající lavinu na vás, jo? Tak si to popište, ty zizby. Fajn, no můžu říct, že mi to ustřelilo kus chodidla, takže budu kulhat. Jasně, proč ne, nechal jsi tam nohu svojí teda jednu. Jednu? Jo. Taky ten pahýlek ti zůstal. No nic, tak fajn, no. Tak no. Nebudu mít chodidlo, no. Dante. Najdej si nevyládě, neboj. To je první jízva, že? Tak to se nám musí stát něco mega. No, musí to být něco vážnějšího. Když třeba mi odletí jeden článek z malíčku. To no tak a to fakt jako není jizva tady, vole. Zatím, že jste v běžným životě, když chytneš blbě pilu, vole. Tak mi třeba... Vypadly ti obě dvě oči a máš to. Ne. Kámen tě udeřil do té hlavy, vypadl ti ten mozek s tou dírou, co máš v hlavě. Takže Dante zůstane stavu prostě, se začne slintat. Hni se! To, tak asi mi uletí třeba dva prsty. To jako to docela dost závažné. A řekni palec ještě. Ne, tak to by nejel nic vedat. Co to ne? Oba palce to... Se tebe ti to utrhlo prostě celou ruku. No jasně. To ne, to už tak třetí. To, ale tak se mi ulomí prsteníček a ukazovaček. Dobře, tak spadne na tebe kámen, Dante zůstane, že pod kamenem vyrazí mu to dech. No. Možná, že mu to zlomilo i pár žeber, ale to je zatím jenom dohad. Nicméně tam leží a ty prstičky pustí tu krabici, tam leží před ním ve sněhu. Ale vypadá to, že ty pastici už dali pokoj. Beru krabici a zdrhám pryč. Dobře, takže bereš krabici a běžíš, no mě za jedno, to si ber ty. Poručím mu, ať se rychle zvedne, ať tady neleží, ať si nedává tady odpočinek a ať běží za mnou rychle. Tak já řeknu kostlicově, jak mi pomůže. Kostlici jsou už řádi nasraný teďka. Já to. No, dobrý. Já řeknu kostíkovi, ať mi pomůže odtrhnout ten kámen. Dobře, kostlivec se chytne kamen a začnou pomalinku odvalovat. A nakonec tě z toho vyprostí. Cítíš naprosou velkou bolest, ale díky tvému nemrtvému stavu by to už nemělo být nic smrtícího, takže můžeš být i schopný chůze. No, Vladě, ho mám radši než tebe. Vladu to těžce trápí. A my dneska dvakrát zachráním život. Ty nejsem tak úplně jistý, že se vám ten běh tyho přes to prodat jako nějak vyplatil. Jo. A jo, všechno se vyplatí. Ještě má jednu krabici pořád. Teď půjdou tím průsmykem zabloudí, objeví se zpátky v selete. To ne. Děláš prdel, he. Já už tu krabici sežeru sám a to sedu. Ach jo, no, tak jo. Takže kluci, procházíte průsmykem. A protože jsou dvě hodiny. A už hrajeme hodinu. Jsem to musel dneska tipnout. Proč? No, protože... To jsme tam moc neudělali. No, já vím, no. Bohužel. Víš, vy jste hrazný, ty vole. Fakt. Tak oni pošli plus mikami, hrajeme my. Dobrý.
Takže, dobře, Dante říkal, že jde ve dvě pryč, ne? Ne, tak já můžu ještě nahrát půl hoďky. Ty vole. Ty vole. Já jsem z té posledu, když jsi říkal, že ve dvě jdeš pryč. Ale i půl hoďky ještě můžu, víš co? Na jednu. Na jednu můžeš půl hodiny ještě hrát. Tak jo, no, takže procházíte plusmykem a směřujete dál a dál na východ. Hlad ani žízeň vás netrápí, nicméně ty bolesti cítíte spíš víceméně vzdáleně, ale kvůli tomu se dost zpomalil váš pochod. Jídlo v poslední krabici, kterou nesete, se sem tam převaluje, ale nakonec přece jenom dorážíte nakonec průsmyku a vidíte před sebou takovou stráň, po který by se možná víceméně dalo sejít. Nicméně jste přešli mapu na sever, takže já se musím podívat, kde se teď nacházíte, ale pokud se nepletu, tak tam by měly být bílý útesy, ne? No, myslím, že jo. Zde se podívám. Ne, ještě ne, tam je nějaká tam malá zmyčka. Ano, je tam Haralon. Takže se právě nacházíte v Haralonu, což je víceméně stát, který patří čistě jenom trpaslíkům, protože to jsou jenom vysoké hory. Takže když scházíte ze stráně dolů, vidíte před sebou obrovský kopce, daleko, daleko větší než jsou Seleté, který vás čekají. Někde tam v dálce zatím možná leží bílý útesy. A na východě od Haralonu to vlastně se dostanete do Korygasu a do Gorgaraku, když to je vlastně země orků, z Křetu. Na západ od vás leží Pandara, což je taková milovná země, vlastně tam bude směřovat Martin, Vilco. No, takže to, co před sebou vidíte, to vidíte. Říkám, před váma je obrovský hory, skály. Tak tohle bude drsné. A jestli vás to zajímá, tak vás čeká přibližně asi tak 10 dní poutě. Ten Haralon. My nemáme hlad, takže nám to nevadí. No hlad nemáte, ale rozpadnout se můžete. Nevadí. Tam se dokutálíme nějak. Jo, takže pokračujete přes sever do Haralonu, no. Můžu něco říct Vladovi. Ano, povídej. Jestli nemůže použít magii, aby mi tu ránu zpátky nějak točku to. On nemá na tebou jako magii nekromancie, ty máš nad sebou kouzlo, že pokud umřeš, tak se znova vzkřísíš. No tak, ale, takže já můžu se rozpadnout, ale vladěle. To můžeš, ale to tělo zůstane v tom stavu, kterým jsi se rozpadl. No. Rozumíš, když tě někdo rozdrtí lepku, budeš prostě chodit s rozpláceným obličejem, no. Easy. Za hoku se setkáte, a kde máš Danteho? To je v té sklenici tady. V tom nálevu se tady koupe. Takže já jsem fakt nečekal, že pojedete přes Haralon, tyba, to mě docela překvapilo. Myslím, že vás ty trpaslíci odradějí, jste teda vytrvalí chlapci. Je to dívno, máme trpaslíky a pak si vybrali. To jste si teda vybrali dobrý město, že Haralon je zrovna město trpaslíků, nebo stát. Takže hlavně trpaslíci. Víš, že Adem je vlastně trpaslíci nemají rádi podle příběhu. Cože? Kdyby trpaslíci viděli, kdo jsem, tak mi vlastně nesnaší podle příběhu. No já myslím, že nejsi zrovna oblíbený podle toho, že na tebe utočili. No jo, ale tak kdyby věděli, v čemu jsem, tak jestli si můj příběh četl, nečetl. Mhm. Četl si Ari vůbec něčí příběh? Jo, četl, ale už si toho málo pamatuju. Já tam mám žetóna. Že mě vlastně se o mě starali trpaslíci a se mi tam vyvraždili. Jo, dobrý. Ale když už jsme u toho, tak co teda, Dante, chceš tu novou postavu nebo ne? Nechci, a já chci jenom ten spell. Já ti nebudu nic spely, buď budeš mít tuhle, nebo ti uděláme novou, ale tam to budeš mít novou, tak to už je poslední, a už ti další jinou nedat nebudu. Takže si ne, já si nechám tuhle. Rozmysli, co chceš. Já si jo? Dobrý, tak fajn. Že budu mít záruku, že kdykoliv se něco stane, tak mám ještě tam tu. No ne, tady to už bude, to je finální postava. Proto ano, to říkám teďko. Kdyby se něco stalo, tak můžu si udělat ještě jednu, ne? Ne. Kdyby se tenhle něco stalo. Já ti říkám, že teď je to ten scénář. Na scénář máš jednu postavu, kterou můžeš změnit. To znamená, že pokud ve scénáři umřeš, můžeš si udělat jednu postavu. Ty už jsi jednu postavu udělal v tomhle scénáři. Takže dokud neskončí odrazy stínu, tak můžeš mít jenom tuhle postavu a nebo tu novou, a tu už máš až do konce. Takže to rozmyslí hodně, hodně. A jestli chceš, tak si radši o tom promluv s Vládě, protože Vládě je aspoň chytrý v tomhle stavu. Tak jo. My si potom chycáme. Aspoň. No. Možná. Takže Vládě aspoň ti poradí. Protože ode mě si poradit necháš. A já bych víceméně za chvilku ztratil nervy, kdyby se s tebou o tom bavil, takže radši ještě s tebou probere Vládě. No jo, všechno jinak, to kluci, spoč na mě, no. Takže ale vy s tím povozem nejdete do bílých útesů, ne? Vy s tím jdete nejdeme, my musíme to nějak přes ty hory tam šmiknout tak. Takže nepůjdete do bílých útesů, budete normálně směrem po tom Haralonu.
No jasně, do toho vasalajského průchodu, ne? Půjdem. No, výborně, hezky. To jsi vymyslel sám, ti to na pole, jak si koukám na mapu. To byl celý tvůj plán? No, to byl můj plán a já si teďka jsem toto. Hezky. Prostě. Dobrý, Vláďo. Dostaneš budíš jaká z Tiberního. Dobře ty. Tak jo. Tak jako jiný průchod tam ani není, že jo? Tak no, to bylo celkem jednoduchý, no. No jo, teďko tě čekají ty, ale to, já se nechám, nebudu vás napít až příště. Harlon je docela příjemný město, já myslím, že se vám to bude líbit. Jo. To se vám bude líbit. Tak jo, takže já vám děkuji za hru. My taky. Já se s vámi zatím rozloučím a budeme pokračovat s klukama. Takže Dante, ty si to rozmysli, pak mi to napiš. Ej, jo. Ještě dneska to ještě tak probereme, jo? Jo. Dobrý, takže se zatím mějte, díky za hru, čau čau. Čau čau. Čau. Takže lidi, ještě jednou Arielistos, vracíme se zpátky k Janimu a Martinovi, kteří jsou právě na cestě na jich směrem do palasu a dorazili na místo, kde se právě trpaslíci připravují na bitvu proti západu, neboť musí překročit řeku, aby se dostali směrem na jich, kam potřebují. Takže já vám pustím nějakou hezkou romantickou hudbu. To je řeka nebo potuček? Řeka. Promiň. Bohužel tady nemám žádný, říčka, ano. Bohužel tady nemám žádnou. Říčka. To je patutěk. Je to řeka, ne? Vidíš já řeku? Já vidím řeku, tak. Dobře. Já taky, samozřejmě, vidím řeku. Použij představivost, hrajeme dračák, ne? Samozřejmě. A opět, že vidím tam vzadu ten hučící vodopád. Až budeme hrát kloboučku hop, tak pak si můžeš uměnit řeku. Tak. A o tom si dnes budeme povídat, děti. Kostičky. Kostičky. A teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava. Tak, právě přicházíte na toho cestí, už bylo řečeno, vidíte, že trpaslíci jsou přikrčení, schovaný za stromama, dveřmama. Dveřmama. To žádné dveřmy nejsou. Ty ne. Jsi úplně zhulný, nebo nepoznáš motýla, tak. A vidíte Gorlíka tam na kopci, jak už přikrčuje a připravuje si nožičky. Dvojnožku. Ano, dvojnožku. Na svou kamarádku Bertu, tak je to na vás, kuci. Jo, tak já si řeknu Martinovi, že vyřídím vzkaz... Ty vole, mi úplně vypadlo jméno. Gorlík? Jo, Gorlíkovi. No já to vyřídím tady ty skupince s tím, že jakmile je vidím, tak se překrčím. Okej, okay, to já to samý vlastně. Já mám takým tím rychlým pohybem se schovám za strom a jdu za tím, za Gorlíkem. Jo. Dobře. Tak, vidíte, jak se přibližuješ k němu, ale vidíš, jak mi uděláš první krok, že on se okamžitě zbystří, kdo se tam plíží. A ještě vidí, tak jenom kejvne hlavou. Mhm, tak já se vlastně vedle něho a vlastně řekl mu ten vzkaz, že vlastně my jsme se tam dostali, takže nám rada neschválila další posledy, že si to musí poradit sám. Cože? To je jako fakt? Bohužel jo. Čekali jsme tam celou hodinu. Ty zasraný byrokratický parchanti. Bylo mi jasný, že jakmile vytáhnou ty největší hrdinové do bitvy, zůstanou tam jenom ty hnusný papírský packalové. Tak co máte v plánu teď, jo? Bo spíš jak to vypadá? Vypadá to, že tohle je začátek velkého tábora. Vypadá to, že trolové jsou chytřejší, než jsem si myslel. Musí být někdo, kdo je vede. Vůbec se mi nelíbí jejich organizace. Když se podíváš okolo sebe, podává ti daleko let. Rozlížíš se okolo sebe a popisuje ti situaci. Vidíš, že hned za Merou je dlouhej tábor, kterým je usídleno minimálně takových 50-60 trolů. Přímý útok asi není žádná legrace, ale mohl bych ostřelit jeho velitele, trolové by se mohli rozprchnout. Bez velitele by nemuseli být tak silný, jenže problém je, že nemáme jak ho vypudit. Podíval se na tebe a usměj, víš, co tím chci říct? Samozřejmě. Dále, co se týče tohohle, kdybychom se spletli a velitel tam nebyl, musí být něco, co je drží pohromadě. Možná nějaká modlitevna, nebo nějaký bůh, možná amulet, něco, co našli, o čem si myslí, že je to vede do bitvy proti lidem. Pochybuji, že by trolové byli takhle organizovaní, to se jim moc nepodobá. Často žijou ve tlupách a větší klan o více jak 20 trolech už je pro ně nebezpečím. Musí být někdo nebo něco, co je organizuje. Nebylo by špatný zjistit, co přesně to je. Zase se na tebe zazubí. Ano. No, řeknu asi na vodu, že nejlepší bylo počkat na noc a zkusit se propíšit a zkusit třeba něco sabotovat, kdyby náhodou. S tím souhlasím, že jakmile padne noc, nebudu tě už moc krejt. No, je mi to jasný. Byl bys pak už odkázený jenom sám na sebe, takže záleží, jestli je výběr na tobě.
Tak nejlepší by to, nejlepší by to bylo při ránu, kdyby pomohl začal vycházet slunce. V tom případě souhlasím. Za dne bych mohl alespoň kontrolovat nějaký částečně tvůj pohyb. Určitě. Samozřejmě já a moji chlapi tady budeme připraveni na při nejhorší šanci, že bychom tam museli naběhnout napřímo. Jasný. Snaž se vždycky, když budeš v útoku nebo něco, vynechávat aspoň nějakou několika vteřinovou mezru, abych stíhal přebít. Dobře. Dobrá tedy. Nevím, jestli půjdeš sám nebo vezmeš s sebou přítele, každopádně si na sebe dávejte pozor. Určitě, díky moc. Já se teda vracím a vyřídím to Rajkikovi. No. Jo, dobrý. Tak já musím zmínit, že moje schopnosti jakožto člověka, co se blíží, asi nejsou nejlepší. Takže možná bych tam šel s tebou, ale nešel bych úplně do toho největšího rizika. Jo, takže to, že to, prostě to hlavně by zbylo na mě, jo, teda. Když by zůstal stát tady. Ne, jde o to, že s ním půjdu, kdyby tam byl fakt nějaký pruser, ale jo, nemůžu udělat prostě veškerý věci, protože on je zloděj, jo. No, nejlepší bylo, kdyby si prostě zorganizoval ty trpaslíky a kdyby něco, dám ti prostě signál, že bys mi prostě přiběhl na pomoc, jo. Budu dělat jelena v říji. No, tak půjdu s tebou. Umíraj si žirafu. Umíraj si žirafu. Šel bych za tebou, ale s tím, že bych byl schopný okamžitě běžet za těma trpaslíkama a dát jim vědět. No jasný, za ty trpaslíci si vlastně by mohli být schopný za tebou, že jo, jakoby. Tak. Jasný. Jo, tohle by asi tak šlo. Jo? Tak se proběžíme do toho tábora teda. Tak záleží, co je teďka jako jaká hodina. Teďko za poledne, tak 4 hodiny odpoledne. Ale vypadá to, že by se trolové nějaký stále k útoku nebo to. Jo, takže to tam prostě jenom posedávají a takhle, jo. No tak je to míšení na orku a trolu, že jo, dohromady jako tolik inteligence nepobrali, no. Jasně, no, tak já si myslím, že jsme se tady domluvili, že asi počkáme, odpočineme si, doplníme zdroje a vlastně čekáme tak, řekněme, na těch 5 hodin do rána, kdy je ještě tma, ale pomalinku se vyjasňuje. Jo, dobře. Takže můžu si doplnit zdroje, když tak? Můžete si doplnit zdroje. Ráda. Třeba s trpaslíkama se najíte, jejich masa a tohle, to všechno. Mhm. Tak. Já se tady jako připravím. Jo, já myslím, že můžete klidně začít. Jo, a ještě můžu se zeptat, já mám ještě od toho posledně, jak jsme zdrhali z toho města, tak mám pohmožděný zápěstí, tu jizvu. Za jak dlouho by to mělo vyprchat? No, to už si můžeš taky dát pryč. Já myslím, že můžete jít oba rozdraví už. Tak já jsem měl jako žádnou jizvu, já jsem měl zdroje vyčerpaný. Jo, dobrý. No, dobrý. Tak. Já ten zbytek už budu tady jen odvypravit, nebudu se dělat další mapu kvůli tomu. No, jasný, stačí to tady normálně. A můžeme teda začít. Určitě. Takže přijde rozednění, vidíte, že vyjde sluníčko a Gorlik se za celou noc nehnul z místa. Jenom čeká u svojí Berty. S otevřeným vidím okem. Nevíte, jestli spí nebo ne, ale vypadá to, že asi ne. Snad ne. To zjistíš, až budeš v nouzi, nebudeš s ručičkama nad hlavou, ani to nevozbe. Ale jenom ten zásah do té hlavy, tobě. Protože děsně. Ah, dobrý ráno. Ze spaní jsem vystřelil, doufám, že si nikomu nic nestalo. Jasný, no, tak nějak. Tak, když ráno vstáváte, víš, že před sebou máš takových 50-60 metrů čtverečných obrovský tábor. Plný orků a trolů. Ale oni by měli spát, ne, většinou, nebo? No, oni spí tak jako barek na hlíce je, že jo, to je jasný, ale... No, určitě. Takže je to na vás. Okej, tak já jsem se tam, jak je ta řeka široká. No, takových 7-8 metrů, ale v tomhle tom období je klidná. Se nemusíš nějak bát, že by to... Jo. Takže vlastně, kdybych se vlastně... Když se jako tak nějak podíval, nebo prostě, kdyby mi Gorlik řekl, kde asi tam... Největší prostě soustředění hlídky je asi v tom přechodu, že jo? No u té cesty samozřejmě, že jo? No jasný. No tak abych se asi zkusil teda přeblodit přes tu řeku, no, nějak nenápadně. Jo, dobře. Tak přicházíš k řece, protože jsem říkal, že řeka je klidná, normálně v pořádku, bezpečí přejdeš. Martinem, teda jdete taky spolu. A vlastně přicházíte na okraj toho tábořiště. I když vás to docela překvapí, tak stráží tady zase tolik není. Možná i kvůli tomu rannímu tomu. Ale občas vidíte záblesk z toho kopce, kde je Gorlik. Jo. Asi pozoruje, no. Okej. Okay. Tak. Tak já se asi rozlinu, jestli nevidím nějaký nebezpečí a přesunu se vlastně ke stanu. Tak,
okolí tebe vypadá klidně a nevypadá to, že by vás někdo ohrožoval. Martin se sice trošku neohrabaným způsobem za tebou dostává, ale máš pocit, že každý jeho krok dělá strašný rámus. Když jsi zvyklý chodit potichu, tak tě to strašně, strašně ruší. Ty vždycky se na něj podíváš takovým tím syčivým pohledem. Jo, jasný. Což já jsem to neposlouchal, co jsem dělal. No právě, to je ono. Co se dělal posledních 5 let? Dobrý, ne, já jako, jsem že, přišel brácha. Jakože máš toho, víš, učnější kroky než Jany, tak jsem Jany vždycky na tebe koukal. A pš. Jak pokračuji, že tě No, tak taky jsem se zastavil tady, já tady zůstávám už. Okej. Jsi nemůžu nohy a tam zůstaneš. Já mu vlastně jako... Ne, respektive, počkáme se. Já mu vlastně, já si říct, jako, že znakovou řeči mu řeknu, že kdyby něco, tak prostě vlastně zavolá trpaslík, jo. Super, to musím vědět. Ty vole, co to je? Co bude, co? Ty píču, tak úplně dunění jako sviň. No, to jsou motorky venku. Jo, dobrý, tak jo. Když vlastně vykopnu přes ten stán, vidím tam nějaký stráže nebo takhle. No, stráže už chodí okolo cesty a podobně. Víš, že trolové se o něčem zarytě baví a u ohniště, který vidíš, tak poznáváš krola, který už si nikdy někdy viděl. Víš, že se baví s nějakým trolem, nebo spíš orkem, který má obarvený obličej a v něm poznáváš toho šamana, který už jste se taky s ním setkali. Mm-hmm. O něčem se zarytě spolu baví, ale o čem to už neslyšíš. A navíc asi tomu jazyku by si stejně nerozuměl. Jo. Dobrý, jo. No. Dobrý, teď mě napadá krát nějak, typu, že ten šaman bude celkem důležitý. Takže by to chtěl nějak odvést pozornost a nějak vlastně říct Gordyko byl, aby ho sejmul. Zařvi, střelo! Střelo, to zbrdá! Kterýho? Tady toho! Bych tam naběk a tady toho! Napomíhal vedle, vole. Když zamávám na Gordyka, udělám nějaký znamení, že, nějako, že by třeba probliknul nebo takhle. No, řekněme, že mu pošleš díkou nějakou poznávačku. Jo, tak no to by taky šlo, kdybych prostě vlastně vytáhl díku a prostě to sluníčko asi nesvítím moc ještě, viď? Jako hodně. No, nevychází, ale dejme tomu, že můžeš poslat prasátku, který mu dává. Jo, no víte, tak já bych vlastně prasátkem ukázal na toho šamana, nenápadně, jako aby když tě trefil jeho, kdyby něco. Jako hned chceš, jo? Jak hned jako? No počkej, jako nemůžeš mu sdělit takovou důležitou zprávu, takovou, ještě takhle složitou, jenom pomocí prasátka, ne? No tak jako když jako, že prostě, jak to říct, prostě vezmu díku a ukážu na ní, jo, prostě jako aby, a vlastně jako dá se říct, že bych se podříz, jako a prostě jako aby ho zabil. No jasně, ale tak on čeká asi na to, až mu každý znamení, kdy má vystřelit. No jasně. Přece udělá strašný bordel, ne? No jasně, no, já chci jenom naznačit, koho má sejmout. Ale prostě ještě vlastně udělat tak, aby ještě nestříhal, až mu vlastně znamení třeba ohně nebo takhle, jo. Zapálím stát, to by prostě poznal. Tak si házej teda to, já to poznání. Dobře. Myslím, že to asi nejdůležitější. Pozdě. Gonek to nepochopil. No dobře, dobrý, tak si hodil, fajn. No. Takže co dál? Dobře se to zahrál, Jany, aktivity. No. Dobrý. To udělat teďka, přemýšlím. Máte nějaký navrhy? No, asi bych se mrknul do toho stanu. Může být. Asi se zadu to podříznu nenápadně díkou a vlastně vlezu dovnitř. Tak vidíš, že stany jsou povětšinou vyplněny jenom nějakou kožešinou, kterou vlastně někde trolové někde z něčeho stáhli. A slouží to víceméně fakt jenom jako noclehárna. Nevidíš, že by tady měl nějaký majetek, trolové nejsou zrovna. No, já vím. Tohle Ernie, který by oplývali majetkem. Když se přesunu k dalšímu stanu. A hřev. Tak já ti poprosím o plížení, aby si zhodil. Můžeš přičíst lodě. Jo, akorát ty vole, uf. Tak. Projdeš všechny ostatní strany, ale jak jsem říkal, bo většinou to fakt jsou jenom prostě lehátka, nic na nich už jinýho nevidíš, no. Jo. Dalo by se to nějak zapálit, prostě, ne? Samozřejmě, že jo, tak to je jasný. Můžeš mít ale čím? Mám křesadlo. No, tak to určitě zapalíš. Tak jo, to zkusím. A tady chci zapalit, ten vrchní stan, jo? Jo, tady ten, normálně. Protože když ještě vlastně vyzkouším, jestli fouká vítr nějak, že by se to rozšířilo nějakým směrem. Směrem na východ, na západ teda. Jo, no tak to by bylo, takže by to vlastně šlo přímo do toho kempu. Jo, přesně. No tak to beru. Chceš to teda zapálit, jo? Určitě. Dobrý. Tak. Vymatně ty vidíš, jak tam Jany začíná rozdělávat oheň. Do prdele. K hořu už. Prosím.
A tam přijde ten troll. Chceš podat oheň, jo? Puš mi na chvilku. Ej, bude zapalovat. Dík, kámo, jsi hodný. Jo, rád jsem pomohl. A potom jenom, potom ta chvilka ticha. Alarm? Tak jo. A já, ne. Ne, nebuď takovej. Hoří. Víš, že chytli Jany. Tady vyběhne z toho stále úplně. Jak máváš těma rukama, jak máváš těma rukama gorlík. To je to znamení. A Jany, v těch plamenech tam. Jen ten popel. A ty to bylo jenom. Co to bylo za trapárnu? Dobrý, takže oheň se rozšíří pomalinku na jeden stan, nicméně bohužel tvůj pokus tím, že by chytli ostatní, nevyšel. Ale vidíš, že orkové, teda orkové a trolové se dohromady zbíhají k tomu stanu a začínají ho hasit pomocí kýblů z řeky. Jo. Že prostě občas nějaký z nich proběhne pro kýbl a začne to, ale nicméně šaman s tím krolem se pořád baví spolu. Nějak tomu moc nevěnují pozornost. Ale ty ostatní se tomu věnují víc než dost. V ten moment se ozve oblíbený zvuk, na který jsme všichni čekali. No. A šaman se sklátí k zemi. Když ten kroh chvilku se rozlíží okolo sebe, co se vlastně děje, tak se otáčí na patě a běží směrem do centra táboru. Jo. No, co dál? Já myslím, že teďko můžeme stejně prozrazený, takže já bych se mrkl do tohohle velkého stanu. No jasně, tak ještě jako ještě, takže... ještě se nás tam nevšimli, že ne, ale jako víš, že se něco děje. No, samozřejmě, ale vzhledem k tomu, že tady prostě ty blbečci hasí, tenhle běžel do hajzlu, tak tady nikdo nezbyl, takže já chci jít podél ty řeky do toho stanu velkýho. Jo, no a já mezi tím zapalím ještě tady ten dole. Ano. Nečekaný? Ano. Hej! Mě se furt střílí a prostě ozývá ten roh. Tak. Takže běžíš tomu spodnímu stanu. Jo, Martin na teda běží, jo? Jo, já si zapalit tady ten. Ještě. Tak fajn. Víš, že orkové jsou teda zatím zaměstnaný tím vrchní stan, takže ty se pustíš do dalšího. No jasně. Martine, no. Když ty doběhneš k tomu stanu, vidíš, že stan uprostřed je vyplněný takovou velkou vysokou klecí. Uvnitř ní vidíš sedět takového mladšího muže, který má nakrátko střižený bílý vlasy. A sedí a pozdruje tě takovýma jakoby šelmýma očima, vidíš, má takový ty protáhlý zorničky, jako mají normálně šelmy. Pozoruje tě, na sobě má takový zvláštní oblečení plný zlatých cvočků. Vypadá to víceméně jako kimono, když si to představíš. Já tě miluju. vidíš ho, jak sedí v té kleci a pozoruje tě. Když se k němu přiblížíš, jak se normálně postaví, ale ruce má svázány. Když se podíváš pořádně, vidíš, že jeho ruce jsou sedřený úplně na kost. Pomalu už, těma poutama. Asi se snažil dost dlouho se z toho dostat. Ruce i nohy jsou taky svázané, vidíš, že i jeho kimono je potřísněný krví, takže to asi nebylo snadné ho chytit. Jo, dobře. Tak já asi bez nějakého většího přemýšlení asi natáhnu ten meč a pokynu mu, ať sem dá ty ruce. Jo. Tak vidíš, že on se v podstatě jenom sehne ruce, udělá jakoby přes klouby, překroutí přes to, přes ramena, dopředu. A nastaví ty ruce. Jakmile mu je přeřízneš, jak vidíš, že chvilku mává prstama, jak se snaží rozhýbat už stuhlý prsty. Pak se na tebe podívá a máš pocit, že ti v hlavě jakoby něco lechtá. Pokud se na tebe dívá, pak se usměje, říká. Zdravím tě, příteli, moje jméno je Shitaki. Komu vděčím za svoji záchranu? Raikiko, ale budeme mít víc času si pokecat potom. Souhlasím. Takže vylezáte společně ven, jo? Tak vydrž, já se sem hodím okýka nějakýho... jestli tady najdu nějakýho postavičku, která by mu byla aspoň trošku podobná. A to bych se tím musel napsat, ale správně anglicky. No, dejme tomu... Počkej... Tady jsou tak starý... Proč jsou všichni Japonci ve hrách dělaný, takže mají prostě blbě střižený ty vlasy na ty proužky? Já nechci prostě proužkovanýho Japonce. No nic. Můžu tam vysakat. Budeme muset asi na toho pověřit, aby mi ho nakreslil. No, tak dejme tomu, já použiju zatím tuhle postavu. A to na ně úplně zlý. Není, no. Tak. Vyhalení hlavy. Tak vyběhne s tebou společně ven, že se rozlíží se po táboře a pak ještě zvedne ruku. Říká, příteli, počkej, než musíme odejít, ještě musím zachránit svoje společníky. A kde jsou?
Bohužel se obávám toho, že jsou právě ve vyslýchacím stanu. Ale netuším, který z nich to je. Je to jeden z těch tří, nebo jsou v hloubější části tábora? Hádám, že budou někde v centru. Když chvilku počkáš, pokusím se zjistit, kde jsou. Dobře, zůstanu tady u toho stanu. Dobře, vidíš, že on si sedne na zem do tureckého sedu a spojí ruce, aby vytvořil takový zvláštní znak. Vypadá to podobně jako Zetko. Prostě spojí nějak prsty. Zoltán. Ano, Zoltán. Ano, ale jako ne tak vysoký, jo, takže více méně jenom jakoby ty dlaně položí tak zvláštně k sobě. Jo, tak se začíná ještě soustředit, ano. Zatímco on sedí v tom tureckém sedu, já bych si rád prohlíd, co má u sebe ten šaman. No, u sebe má hůl, která je zakončena takovým zvláštním pokrouceným talismanem, která je jakoby vsazena do té hole. Jeho obličej je pomalovaný různýma barvama, na sobě má spoustu talismanů. A hodně krve. Když se k němu podíváš, přiblížíš, tak ti nejvíc překvapí to, že v hlavě má díru, ale jeho hrudník se normálně zvedá. Vemu tu hůl, rychle. Hůl mu nevezmu, ale vyrvu mu ten amulet, co má na konci hole. A nebo. Jo, takže vyrveš ten amulet. Aha, a zkontroluji puls. Je živej. Tak asi zamávám na kodlika, že svoji práci neprovedl úplně. Vidíš, že má v hlavě díru. Já myslím, že jo. Ne, vezmu mu ten amulet akorát. Jo, dobře. Takže vlastně rychlým kopancem si šlápneš vršek z toho tý hole a vidíš, že se ten amulet celkem snadno urve. A zvedneš ze zaměr. Když se prožíš pořádně, řekl bys, že to byl nějaký ametyst, možná nějaký zácnější drahokam. Jo. Chci si ho teda vzít? Martine? Jo, píše, že jo, nebo si nemůžem mluvit. Aha. Martin se to úplně oneměl z toho, že to našel diamant. Tak Jany, ty mezi tím zapalíš další ten stan. Ano. Takže co dál? To dál? Já se asi vlastně seberu dolů kolem té řeky a vlastně uvidím Martina, že jo. Jo, vidíš, že tam sedí s nějakým... Jak už jsem mu popisoval. Tak nějak se na něj divně podívám a asi přemýšlím, asi mi jako docvakne, že to bude nějaký vězeň. No. A vlastně... Povídej, dobrý. No a vlastně přijdu tomu šamanovi a kouknu jako, co tam dělá s ním. No vidíš, že Martin... Tady mu amulet. Martin mu zrovna vyrval ten amulet z ruky a dívá se na to tělo, který se stále pohybuje. Nicméně mezi tím, jste si všimli toho šamana, tak vidíte, že se orkové na vás otočili a začínají křičet něco. Vidíte, že ze středu tábora slyšíte rohy a od země se začíná otřásat zřejmě, asi povolali nějakou větší tu... Kavalerii, dobrý. Tak já asi ještě párkrát toho šamana bodnu do srdíčka a vyrmu ho. Dobrá tady. Několik bodných ran do něj udeříš, ale myslím si, že už nemáš čas na to, abys mu ještě vyrval srdce, protože přece jenom se fakt blíží ty nepřátelé. Tak mu propíchnu, pane bože, no. Dobře, nabodal si do něj 4 rány, já myslím, že to stačí. Já si myslím, že jo. Dobrý, takže utíkáte zpátky, jo? Jo. A ten či taky pořád sedí v tom tureckém sedu. A tak já asi ho vezmem a jedem. Ne, dobrý, tak ty běž zpátky, já se teda schovám to, jakoby za ten stan. Se podíváte, tak vidíte, jak z něho, jak mu střela kapou kapky potu. Jak se soustředí. No já se schovám to ten stan tady. Tak jo, tak já vlastně Martin řeknu, že asi odlákám a nalákám je k tým trpasíkům. Jo, dobře. Takže já vlastně přeběhnu řeku, schovám se za strom a vlastně asi říct si, jak jenom zapískáme ty trpaslíky a se připraví. Jo, trpaslíci zbíhají pomalu dolů z toho kopce, já jsem takhle to. Oni budou se stromem. Ty vole, ale oni nechtějí bez toho stromu jít. Musím po jednom, ty vole. Tak. Vadí. Připravujou se do akce. Jak okamžitě vidí, jak se zbíhají ty trolové a ty všichni nepřátelé, tak ty trpaslíci začnou zpívat nějakou písničku. Zní to dosti válečně, bohužel tady nemám nic, co by mi to asi tomu přirovnal. Což je škoda. I see fire. Hej kluci do. Hej ho. Jde se do války. Jo, přesně tak. A fakt tady není nic, co bych se mi do toho hodil, to snad ne. Pak jenom slyšíte v podstatě... Jenom rychlý výstřel, vidíte ty orkové trolové tam padají k zemi. No, nevypadá to, že by ubývali. Spíše naopak. Hezký.
máme s sebou nějakého pyromana hezkýho? Ne. To jsou všechno válečníci. Válečníci? Tohle se to krásně hodí. Ano. Stanu si přestali všichni všímat. To je snad logický, že jo? No. A... Ale bych to potřeba ještě jednou pustit, proč se mi to přestalo hrát? Jo, už. Už? Nebo to nehraje? Už to hraje. Trošku slumím. Tak. Vidíte, že orkové postupují takovým dost nepříjemným způsobem pro vás. Trpaslíci vlastně vytvoří řadu. Vedle sebe, kromě jednoho trpaslíka, který má v ruce hůl. To bude asi kněz. A připraví se na nadcházející bitvu. Nevypadá, že by byli nervózní, spíš se jen tak smějou. Jo. Tak co prdlové, připravený? Nikdy jsme nebyli připravenější. To rád slyším. Od zálky, kde slyšíte, smějte ty zmetky! další krol, nebo další troll teda spadne k zemi. Tak. Martine, vidíš, že ten moment se, že taky postavíš, už jsou skřeti skoro u vás. A první skřet se blíží k němu. Vidíš, že taky u sebe nemá žádnou zbraň, ale jakmile skřet přiběhne, vidíš, že několika rychlýma pohybama se jeho meč začne vznášet ve vzduchu. Nestihne dopadnout na zem, vidíš, že skřet se sklátí na zem a přestane dejchat. Že taky chytne ve vzduchu jeho šavly a otočí se na tebe, jakým nebo byste utíkali směrem k trpaslíkům. Tak asi poslechnu a budeme dělat trpaslíkům. Ale jako hned po tom, co tady bylo, jsem viděl, to jeho představím. Takže tady tam ten je pryč, chudák. Uf, wow. Tak, takže běžíte zpátky k ním, jo? Tak vidíš, že opravdu orků a trollů je tady opravdu hromada. A přestávají dbát i normálně, jak se jich chopila, že skrve žízně, přestávají dbát i na vlastní věci, takže jenom schazují ty stany, běží okolo toho. Drtí to se to vzali sebou. Drtí to pod svýma nohama. A moc se s tím teda nemazlej. Tak. Juuu. No, moment. Takhle? Pro jich je 17. Oh fuck, už to lepší. Oh snap. Oh fuck. A zase jsem bral stromy. Oh Nelly. Tak. Čumu šintek udělá sek a všechny popadají. To zase takhle mocnej není. Ne? Tak to nebude jako Marka, udělá puf. Ne, vidíš, že začíná ve vzduchu točit rukama, jakoby se snažil něco ze vzduchu jakoby přičarovat. Prostě začíná točit rukama a vidíte, že řeka se pomalinku začíná vířit. Před těmi horkama. Tak asi zatarasíme, tady ten jediný možný přístup, ne? Tak jako ta řeka není tak široká, to tam přeběhnou, že jo? No, takže co dál, kluci? Tohle určitě asi nevyhrajete, co se týče převahy. Nevím, jestli to bouří, tak Ari říkal, že to má kolik, 6-7 metrů, ta řeka? No. No a v podstatě tady je nějaký brod. Jo. No tak asi se tam ještě taky o co plánuje. Jo, on tě nemoc nevnímá. Vidíš, že má těma rukama ve vzduchu. Tak bych vlastně nechal dělat jeho práci tím, co toho čarování bránil. Jo, jasný, no a budem ho klít mezi tím, co zatím ty orky budou přibíhat. Bum. Boom, hey, čá. Všichni taky mrtvý. Všichni taky mrtvý. Godlíku, co to kurva? Já nejsem mrtvý. Martin se otočí a hell no. Oh man. Are you fucking kidding me? What are you doing, man? Not again. No, takže co kluci? No my vlastně budeme klít a zatím budeme ničit ty orky, co přibíhají. Takže běžíte směrem k tomu, jo? No, dá se to tak říct, no. Trpaslíci vás následují. Tak. První skřet vlastně doběhne na ten brodík. Že tady vlastně má být most, jo, ale bohužel tady žádný. No, dobrý, v pohodě. Tak tam může být bahno nebo tak, že jo? No, dobrý. Takže běží směrem k vám.
Už je na doraz. Vidíte, že trpaslíci se do něj pustějí a než stihne vůbec dokud dostat se k vám, vidíte, že dostane asi čtyřikrát kladivem po hlavě. Zůstane ležet v bavně a ty ostatní ani šlapou. Vytvořil takový most. Ty trpaslíci se smějou jako šílený. A ty patrně už taky chytla krvežíznivost. Jo. Přibíhá v podstatě ten další. A už vidíte je v jeho rozzářeným úsměvu, prostě už se těší, že se zakousne do jednoho z vás. Tak si lehne do bahna vedle kamaráda. Zůstane ležet. Je ty ostatní skřeti se rozlížit, co se vlastně děje, takže teď je vaše šance na průdář, pokud chcete. Co uděláme? No tak já asi na jednoho z nich skočím a bodnu ho do ramene. Bích, bích. Jo? Mhm. Dobrý, tak. Já vás tady poprosím, nebudeme to řešit pomocí boje, protože bychom tady byli asi na hodně dlouho, si myslím. To máš ten konflikt, ne? Že si řekne akce a hodí se. Dobrý, tak jo, tak jdem házet na konflikt teda. Nevím, jak se to přesně hází, já ale... Já už si nepamatuju vůbec, jak se házelo na boj, ale to nevadí. Se podíváme, ne? Zlatý 1.6, ty vole. No, to bylo dobrý, jo. Tomu jsem to bylo lepší, no. Já přemýšlím, že se pak tomu možná ještě vrátíme, ty vole. Oh, hell no. No. Wow, viděl jsem 4. Pak král. Kolik jste hodili, já nic nevidím od vás. Jo, tak sorry. No jasně. Pojď si dát ku panáčku. Jany? Házím, manc. Pest. Takhle se to dělá. Dobrý zase ne, ale. No, takže máte v podstatě iniciativu, takže Martine, ty teda skočíš na něj. Takže tvoje akce je jako probodnout ho, jo, nebo něco? No, jakoby, ale tím mečem jakoby skrz rameno přes tělo, no. Prostě ho zapíchnu tam. Tak si vlastně teda normálně házej. 2d6 zase. No. Takže já se musím vyčerpat, aby mi to nevyšlo, jo. No, vezmeme to zkrátka jednoduše. Střed se nevyčerpá, takže tvoje akce proběhla úspěšně, tak nám to popiš. Dobře, takže zatímco vidím toho zuřícího Magora přicházet k sobě. No, ale jsem se vlastně koukal kolem sebe, co? Cože? Nebo jak to s nima bylo? Oni se rozhlížili kolem sebe, co se děje, nebo? No jasně, no. No, tak jsem využil chvilky jeho nepozornosti, přetlačil jsem se úplně k němu. A meč jsem mu zaryl hluboko mezi krk a rameno. Krása. Víš, jak tě i hned po ránu svlaží sprška krve a proto se cítí skvěle. Skřet se zachrčení a agonie skrčí na zem a dělá. Je ti líp, Martine? Je ti teď líp? Mnohem. To je dobře. Tak, fajn. Jany? Já? Tak já skočím třeba na to vedle. A vlastně jenom... Tam budeš nějak křížky. A vlastně jenom rychlým pohybem oboma rukama mu podříznu hrdlo. Tak si házej, prosím. Křížem. Házej. 7. Pakata, ty vole, mám dneska štěstí. Tak na to popiš. Dobrý, prostě jenom rychlým krokem vlastně, vlastně říct, přeskočím přes ty dvě mrtvolky. A jenom vlastně podepřu se levou nohou, rychlým švihem obou rukou podříznu hrdlo a hned odskočím zpátky. Jasně, takže vám hraje tady ta válečná hudba a víte, co hraje jim za hudbu? Jim hraje tohle sto. A jenom vidíš ty křížky, jak mizí, ne, prostě. Je tam úplně zanímavé. Vidím, jak tam dobíhají úplně v tom černobílém filmu a jeden po druhém padají. Jo, to úplně v těch zadních řadách je tam brečí, ne, ty skřeti. Já nejci. A ty jejich ženoušky, jak drží její děti. Ty vole, ty jsi hnusný. Tak. Vole, jako jestli tohleto vyplatíme. Tak to by bylo takový dva levely navíc, ale. Takže ozve se z dálky někat šíp. Takový ten zvuk toho letitýho šípu. Vidíte, že jeden trpaslík od vás se sklátí na zem, zůstane ležet. To je jaký? To je tenhle. Ty zase klerik musí umřít, to je hrozný. Zase dáš kleriko. Jo, to je nenávist kleriků, no. Nedá se nic dělat. Tak. No. Takže, Martine, jsi na řadě. Otočím naši taky ho, jak je daleko s tím kouzlem. No pořád vidíš to, že se před ním formuje taková obrovská modrá koule a ta řeka začíná být celkem dost rozvodněná už, no. Jo, dobrý. Takže ještě jedna chce a musím se ještě zeptat, jakým teče směrem ta řeka? Dolů, ne? Dolů.
Dolu, dobrý. Tak já asi jak vidím, jak přibíhá ten další skřet, tak vezmu, dejme tomu tohle na kraji, naznačím úder zleva a kopnu ho zprávě přímo do té řeky. Jo, mám zase pustit tu smutnou hudbu pro ně. Dobrý, že musíš. Tak. To je dobrý, máme tam tohle. To je celá fajn. Ty ten bíček. No, tak. Takže házej, prosím. Ty vole. Tak nám to popiš teda. Dobrý, tak... A vyžívej se říkal, to. Vychutnej si to. Dobře, tak zatímco se zuřící troll se spenami v hubě drbrhal přímo na mě a napřehával zbraň, tak já jsem využil toho, jak špatně postavený k tomu boji. Udeřil jsem mečem zleva a zatímco jsem dobrá vykopnul nohu a skopnul ho jakoby přímo do boku jsem ho kopl a skopl jsem ho do řeky. Vidíš ten jeho překvapený výraz, když zalítává do té řeky. A už pluje po proudu. Už pluje. Přibíhá další, no vlastně to je Jany, promiň. Tak házej Jany. Já házím? Jo. No. Pojď bič. Aj. Tak, chci se vyčerpat na jeho ránu. A jo. Na zdroje, tak fajn, tak se vyčerpej. Za dva, že jo? Ano. Ta hudba do toho je nejlepší, ne? To ono. Úplně jako hospodská rvačka. Ty, já tady nemůžu žádnou hezkou písničku do toho. No, třeba tohle. Tak. Get to the chopper. Tak vidíš, že skřet se na tebe vrhne, aby tě sekl mečem, tak nám to popiš, jak jsi tomu, tak si tomu zabránil. Okej. Okay. Aby se trochu vyčerpal. Když vidím, jak se na mě řítí skřet, tak prostě vlastně, když se snažím uhnout a vlastně, jak vlastně chci udělat krok dozadu, tak mi ujede noha na blátě a vlastně já vlastně úplně zakolísám a vlastně mu spadu na zadek. Boč. Blch, přímo do toho bahna. Dobrý, zase se zvednu, ale jsem v pohodě. No jo, no. No vlastně ty vole. Tak, fajn. Já budu hned pokračovat. Přesně tak. Trpaslíci překračují pomalinku řeku a chystají se do boje na vlastní pěst. Protože jim dělá radost to, že jim tam dáváte na držku. Takže překračují tu řeku. Vidíte, že ještě taky za chvilinku dokončí už to svoje kouzlo. Přibližně dvě kola, ne tak? Hádám, že asi tak přibližně dvě kola. Tak, Martine. No tak já vzhledem tomu, že vidím, že ten šit taky už pomalu dočarvává to kouzlo, tak poprosím Janeho, aby mě kryl, zatímco já čapnu aspoň jednoho z těch dvou trpaslíků a hodíme zpátky. OK. Tak si házej, ale no, možná ani nebudeš muset. Ty trpaslíky se strhneš zpátky teda, jo? Jo. Bude se na tebe podívat, říkaj, co děláš ty blbě, když jak vyhráváme? Co do toho hezky odpovíš? Neodpovím vůbec nic, prostě otáhnu dál. Jednoho teda, nebo dva? No, když utáhnu, tak dva. Jo, takže, no, tak... Klidně se vyčerpám na to, abych utáhl oba dva. Jo, tak fajn. Dobrý, tak. Blíží se opět slyšíte ten roh. A... Jo, tady je. Ten výstřel tam mohl být klidně taky, to nevadí. Já tady zase smažu další, aspoň. Ok. Stačí už ale. Všetci s ním nábojema, jo? Tak, další ork se sklátí pod ránu, která ho zasáhla někam pod krk. Vidíte, že tam krví, tam válí v té vlastní krvi na zemi. Nicméně z dalších trpaslíků se položí na zem, že vidíte, že ho skřeti obklíče, v podstatě jeden mu bodne čepel dozad a tam mu projede břichem vepředu. Když ten trpaslík se tam začne řvát na místě, běží mezi ně další. Tak, potom z ničeho nic, když trpaslíci přeskočí tu řeku, vrhají se dál na ně. Prostě ustane veškerý boj. A ty skřeti se pomalinko začnou stahovat zpátky.
Zajímavý. Všichni se jako koukáte, co se děje. Ano. Jo, že můžu přijít nějaký šampion, vole. Tak. Necháme to dobrá. Když ty skřeti se otáčí všichni na místě, koukají se někam za vás a potom svinským krokem začínají utíkat zpátky se stromem, ty vole, zase. Utíkají zpátky do tábora. Pak je prostě ticho. No. Zajímavý. Utíkej pryč. Vidíte, jak utíkej a pelášej prostě úplně. Když se podíváme na šit, tak jeho udělal něco? Jo. Taky mezi tím, kdo šel k vám. Ano. Jenom se na vás dívá a říká, dobrá práce, přátelé. Nečekal jsem, že se udržíte tak dlouho. Docela jste mě překvapili. Co se stalo? Ale nic, jenom jsem jim víceméně vnuknul takovou myšlenku. Moc hezký. Ano, i tak se to dá říct. Ano. No, dá se říct, že díky tobě jsme vlastně přežili. O, tohle bych to nebral, já díky vám jsem přece vyvázel. Tak jsme si kvít. Jenom mi milí bohužel, některý z nás jsme nemohli nás zachránit. Ano, bohužel. Válka přináší vždycky oběti. A trolové bohužel nejsou zrovna moudří, co se týče braní života. Musím říct, že jste mě opravdu skutečně překvapili a jsem rád, že jsem vás na své cestě potkal. Jenom je milý to mých přátel, bohužel se pro ně budu muset asi vydat. Ale máme přibližně tak půl hodiny, než vyprchá moje kouzlo. To bychom mohli stihnout. Já si myslím, že se pasníku nebude vadit ještě rozbít pár labek. To si uhád, chlape. Já jsem vždycky ready. Tak já bych se něco nažral, možná napil. Drž hubu, Marloku, žrát a chlastat budem potom. Proto já mám vždycky hlad. Ty máš vždycky hlad, ty nenažraný prasy. Jdeme dál. A co Gorlik, ten se tam bude válet a si žere dám zásoby. Drž hubu, Marloku, však se nažerím potom. Dej mi, dokud je čerstvý a mý krev, má krev v žilu, ty vole. A má krev vaří. Ano, ano. A má krev si vaří. Takže všichni čtyři bez Gorlika pokračujete směrem dál. Tak Gorlik by tam i takhle dostřelit, ne, když střel na ten dál. Samozřejmě, že jo. Och. To určitě. Pak vidíte, že Marlok je trošku nešťastný, že se nemůže najít hned. Ale jinak je to všechno v pořádku. Tak, pokračujete směrem do centra tábora. A vidíte, že skřeti se opravdu úplně třesou strachy a úplně koukají směrem někam daleko, daleko k vám. Prostě jakoby za vám bylo něco obrovského. Či taky jo. V podstatě jenom pokračuje, jenom mi pozoruje pohledem. Jo. Potom se otočí na vás a říká, něco se mi nezdá. Možná je tu někdo, kdo má stejnou moc jako já, dávejte si pozor. Mhm. Takže navrhu držet se při sobě a mlátit orky, tak nějak opatrnějš. Víte, že taky přichází k jednomu z orků a bere si ještě jeden meč, aby měl dva. Jo. Tak, pokračujete směrem dál, do centra. Jak jsem říkal, všude je ticho, orkové prostě se třesou a jenom se dívají někam daleko, daleko za vás. Pak se opět ozve ten roh. Víte, že taky se podívá směrem někam do vzduchu, říká, máme problém, pánové, blíží se gorloci. A to se? Cože? To jsou příslušníci temnoty. Musíme se stáhnout. Tuhle bitvu dneska vyhrát nemůžeme. A se tvoji přátelé? Bude se pro ně muset vrátit, ale za denního světla tohle nepůjde. Dobře. Tak asi se obrátíme a stáhneme se. Vysvětlíme to trpaslíkům. Tebo si říká, ale prosím tě. Však to, podrž mi pivo, to dám sám. Přežít dneska, můžu bojovat zítra, hele, jdeme. Tak se na něj zakřeně a pojina, mám tě zase odtáhnout. To byla náhoda, já jsem nedával pozor. Já se těm očapnu, zavníme se znovu a odtáhnu zpátky. Nežaj na ně, ty špíno! Konečně se aspoň nažeru, monoku ty ržubu. Takže se vracíte zpátky, ale skřeti jsou pořád v takovém tranzu. Dobíháte zpátky do tábora, kde na vás kouká Golik se nechápajícím výrazem. Přeskočí vlastně kmen a běží k vám společně s Bertou, říká, co se děje? Však jste je měli na háku. Necháme Shin taky ho mluvit. Je mi líto, mistře trpaslíku, že jsem zklamal vaše očekávání, ale nemůžeme zrovna v ten moment bojovat dál. Však proč ne, ty plešat? Teď je to bomba, teď jsme si zastřílel, však už jsem jich skoro aspoň 11.
Musím překonat svůj denní rekord. Vy jste trpaslíku, tenhle boj nemůžeme vyhrát. Chápejte prosím, že všechno v tomhle světě má svůj řád. Sedu na řád. Ať se blíží cokoliv, já si s tím poradím. Jak myslíte, mistře, ale nemyslím si, že by tohle mohla být vyhraná bitva. Pro vás ostatní doporučuji se schovat pod stromy. Vodlakové mají špatný zrak, nemuseli by nás vidět. Dobrý, já to udělám a... No, si to prostě se schovám pod ten strom, nějaký. Tak. Asi pod ten největší, no, nebo prostě tak nějak. Já to tady nahoru. Tak schováte se pod strom a vidíte, že trpaslík, že Gorlík se běží schovat zase za ten kmen. Ostatní trpaslíci vyčkávají vlastně, co se děje, víceméně. No, asi na mě rychle zapískám, asi jaký schovej pod ten strom, že jestli nechtějí umřít. Chvilku se mezi sebou na něčem dohadují, vidíte, že jsem Bolok něco nadává. Ale nakonec se teda rozhodnou všichni se schovat pod ten strom. Takže, nad zemí se přenese obrovský stín. Já ho tady zkusím umístit. Vypadá, jestli tady bude nějaký takovej, no, dá se to, a tohle to by se dalo použít. Takže vidíte, že se... To bude hovno. Takže na zemí se přenese obrovský stín a slyšíte takovej nepřirozený řev. Zní to jako úplně nejvyšší tón, prostě je to něco, co vám... No. Něco jako Nazgul? To jsem to chtěl říct. Ne, něco Nazgul ne, to je takový jiný tón. Já se zkusím, musím ho tady nějaký najít. Jaký víc sexy. Aký... Oh. Já to nečekala. Tady, to bude jak ten hlas z toho, z těch machrů, jak byli v tom akvaparku, ten týpek. Cože, čem? No, dáme třeba tenhle ten. Sice není tak vysoký, ale dá se použít. Už jsi přijel drak skoro, ty vole. Vidíte, že nad váma se přenese obrovský zvíře, který připomíná trošku vyvernu, nicméně místo čtyř nohů má vlastně jenom dvě a přední kočetiny jsou proměněny v křídla. A přeletí nad váma a vidíte, že na něm sedí nějaký jezdec. Mm-hmm. Letí směrem do tábora a tam pomalu přistává. Já jsem s tím přesunu pryč. Tak. Jo, já si ukážu na Gorlíka, a se tam podíval. No, ten Gorlík už kouká sám od sebe. No, je mi to jasný. Jste blízko něj, takže můžu popisovat situaci, že jo, nemusím vás přesunout s ním. Vidím nějakého jezdce. Je oděnej do šarlatově černý zbroje. Ale má vysokou přilbici, červenou, takovou s křídlama. Vypadá to na krvavýho jezdce, ale nejsem si jistý. Myslel jsem, že tyhle típci tady vůbec nežijou. Sesedává dolů a mluví s nějakým přerostlejším skřetem. Vytahuje nějakou dlouhou věc. On mu usek hlavu. Tak ten skřet leží na zemi a ostatní se jenom dívají. Nasedá zpátky na toho Gorlaka a letí o tam teď pryč. Víte, že s tím se zase vrátí. Já musím otočit. Po zpátku. Tak pátečka. A přelítává prostě zase nad váma a letí dál směrem na východ. Jo. Nicméně skřeti prostě nevypadá to, že by se jako nějak extra hrnuli do boje. Asi se probírají právě z toho opojení. Mhm. No, teď už nám nic nehrazí, ne? Tak bych mohl jakoby vylíst to ukrytu. Asi jo, no. Jo. Za tam slyší taky, co dál? To vůbec netuším, přátelé. Nemůžu tam nechat svoje společníky. Mně se nelíbí další věděno na smrt. Smrt může očekávat kdekoliv, můj příteli. Stejně tak, jako můžeš zakupnout tady a zabít se pádem o strom, můžeš se umřít i v boji. Nezáleží na tom, jaký druh smrti ti dostihne, ale jaký typ smrti si vybereš před tím, než zemřeš. Vrátíme se pro ně. Já jistě budu muset, ale neříkám, abyste to i vydělali. Vaše mise by tímhle to mohla být vaše poslední. Já si myslím, že trpaslíkům to nevadí. Z pod stromu se ozve. Už se můžu najíst? Tady hobo. Už se nažer. MC maso, ty nenažrané prase. Chlapi, přestaňte se hádat. Oni potřebují naši pomoc.
Ale hovno potřebuju, už nám tady padli naši kamarádi. Už je to seru. Protože tam hrnuli stejně debilně jako ty, já podívám se na ní. Víš, píčatý ušáci, mě začínáte celkem srát. Nehádejte se, prosím. Tohle to je opravdu zbytečný. Nepotřebujete ničit svoji morálku. Budeme muset vymyslet co a jak, ale pochybuji, že to uděláme za dne. Bylo by to opravdu velice nebezpečný. Chtěl by to ty snajpery. Hodí očkem po Gorlikovi. Ano. Gorlik vám přijde samozřejmě taky. To, že nám naše království neposlalo snajpery, mluví jenom o tom, že nechtějí plýtvat zbytečně vojákama. Nevěřím tomu, že by nám poslali ještě vůbec nějakou posilu. Takže co budeme dělat? Myslím si, že jsme na to sami. Ten Gorlik je nějaký velký, ty vole. Vydost. Byl na kopce. Vy tři chlapi, myslím, že byste se měli vrátit zpátky. Ale seržante, to byl rozkaz, věřte. Tož dobrá, no. Ty pasíce otáčí a pomalinku pokračují pryč. Už se můžu cestou najíst, drž už hubu! Ach, ti mladí trpaslíci, vůbec nemají žádnou disciplínu. Dobrá tedy, zůstali jsme čtyři. Čtyři je více než armáda, pokud víme, jak toho využít. Mohli bychom použít, řekněme tomu, takovou menší zástěrku. Mohl bych nás zamaskovat, aby jsme splnili s okolím, ale bohužel se bojím toho, že by nám to nestačilo dost na to, aby jsme z toho vyvázli všichni. Jož, já nemusím jít vůbec. Já se nejlíp cítím tady na vršku se svojí Bertou. Za mě lepší, když vás budu krýt odsaď. Přece jenom já s ní nezamířím v té rychlosti a i kdybych vás vzal se svojí osobní pistolí doprovázel, myslím si, že nebych nebyl tak užitečný jako tady. To je pravda, ale dáme tu na sebe pozor. Nemusíte se mě bát, přežil jsem i horší věci. Však nevěřte mi, moji společníci by mohli vyprávět. To věřím. Když se vrátí zpátky na kopeček, sedne si tam a vytáhne nějaký chleba. Elský chlebíček. Lemba. Já vám chci velice poděkovat za vaši pomoc, přátelé, ale nemyslím si, že byste na tuhle misi museli chodit se mnou. Já si myslím, že jo. Původní mise byla tady s těma trpastíkama, už tady byl jenom jeden. Dobrá tedy, chápu vaše poslání, ale tohle by mohla být sebevražda. Sám si říkal, že je lepší si smrt vybrat sám. To máš pravdu, příteli, to máš pravdu. Dobrá tedy, navrhuji, aby jsme se vydali za naším novým cílem. Neboť budoucnost nás očekává. Souhlasíte? Yes. Tak. Je to tak. Jip. Takže docházíte k té řece a rychlým krokem už vlastně překračujete to, co tady zůstalo z těch horských těl. Vytvořený mostík, tak vlastně přes něj překráčíte na druhou stranu řeky. A příští dobrodružství se bude tady odehrávat tady, neboť vlastně vypojete potom tím výcvikem. Takže já vám potom řeknu co a já musíme se potom nějak domluvit nějakým způsobem. To můžeme teďka, že jo? A to můžeme teďka, přesně tak. Takže no. Já se loučím se všema odběratelema, doufám, že dneska dražák se vám líbil, je mi líto, že to bylo takový táhlejší, nicméně musíme vytvořit ty spojky, protože příběh je potom navezaný až na pokročilouší část hry, kdy vlastně s tě budou kluci vybírat takový morální rozhodnutí. A samozřejmě nebudu jim říkat, co to je, to bych jim zkazal radost. A oni by potom si nemohli vybrat a nemohli mi říct, Ari, ty seš hajzl, proč nás nutíš si vybrat. Takže nechci jim kazit radost. Takže se mějte krásně, očí se Arielistos a zbytek. Papa. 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 Papa, ahoj. Papa.